Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešními hosty, máme dva hosty, tak tady není jenom Tomio Okamura, ale je tady i něco, co tady rozzářilo studio. Paní poslankyně Lucinka Šafránková, já si to pletu s tou tenistkou pořád, Šafránková. Takže vítejte u nás. Dobrý večer a děkuji za pozvání. A dobrý večer. Takže vážení přátelé, protože tady máme poslankyni SPD, která má na starosti sociální záležitosti, tak se budeme bavit otázkám sociálních problémů. Já bych asi jako první vzal, já si to tady jenom jako první, který bychom měli brát, to máte dlouhodobě v programu, a to jsou dávky nepřizpůsobivým. Co navrhujete, nebo SPD, co navrhuje, a jak se na to dívá SPD a vůbec problematiku těch dávek nepřizpůsobivým, protože co si budeme povídat, podle vyjádření senátora Jaroslava Doubravy viděl osobně, že si chodí cikáni pro dávky na poštu v hodnotě 90 tisíc korun měsíčně. On to viděl, mluvil o tom tady u mě v rádiu, tak jestli byste mohli se k tomuhle tomu vyjádřit. Určitě, tak já tady stručně shrnu historii tohohle zákona, na kterém jsem pracovala skutečně několik měsíců za náš poslanecký klub, takže jsem mluvila za tu dobu s mnoha odborníky přímo z praxe, ať už to bylo na úrovni odborů sociální péče, pracovníků úřadu práce, ale i pedagogů a zástupců jednotlivých obcí, který se tato problematika zejména týká. Takže za tu dobu jsem opravdu valila oči to, co se tady u nás děje a jak se vlastně takzvané vyloučené lokality, kde se nám tady ty negativní jevy projevují, tak jak se nám tady v rámci republiky rozrůstají, což je docela nevídané. Takže my jsme vytvořili původně zákon, který měl 7 změn a které by vedly k tomu, aby právě se naše dávky nezneužívaly, ale naopak mířily pouze k těm lidem, kteří se ocitli dočasně v nějaké tíživé existenční špatné situaci, tak, aby zase se zpátky mohli navrátit do práce, do běžného života, nebo popřípadě, pokud pracovat z objektivních důvodů nemůžou, protože jsou třeba zdravotně postižení a podobně, tak aby tyto dávky sloužily skutečně jenom těmto lidem, protože tak na začátku byly nastavené, tak na začátku byly určené, aby pomáhali. A ne, aby je dneska spoustu lidí zneužívalo a vyplatilo se jim být právě na těchto dávkách, než chodit do práce. Takže my jsme takhle udělali těch 7 změn. To prošlo sněmovnou v prvním čtení, vlastně už v minulém roce. A po prvním čtením samozřejmě tak, aby jsme získali podporu pro tento náš návrh, tak jsem se snažila získat tu podporu po celé sněmovně pro to druhé čtení. Takže spolu s kolegy z ostatních stran jsme vytvořili takový velký komplexní návrh, který dneska už obsahuje několik desítek změn. A s tím teďka probíhá druhé čtení, které bylo teďka nedávno, ale bohužel kvůli nedostatku času došlo k přerušení. Takže v téhleté fázi se tento náš zákon nachází. Já bych jenom úplně ve stručnosti řekla těch pár změn, aspoň ty nejdůležitější, protože, jak jsem říkala, jich několik desítek. Zavádíme třeba přehledný systém pro příjemce právě sociálních dávek. Jasně tam nastavujeme pravidla, které umožní postihovat všechny, co neplní svoje povinnosti nebo se záměrně právě vyhýbají práci. A kdo nebude dodržovat pravidla, tak tomu dávky budou odebrány. My taky zpřísňujeme podmínky a sankce právě pro příjemce těch sociálních dávek, kteří se nezvyšují příjem vlastními silami, zejména prací, přestože právě pracovat mohou. Taky omezíme dávky těm rodičům, kteří neposílají své děti do posledního ročníku mateřské školky. To si musíme už říct, že to je důležitá doba, aby to dítě docházelo, připravovalo. Samozřejmě i do škol, to už dneska v zákoně máme, ale jde tam o ten poslední rok mateřské školky, aby si zvyklo na ostatní děti. Protože pro majoritní společnost je povinný ten poslední rok školky. Je to tak, je to jednak povinnost. A druhá věc je, že dítě začne ráno vstávat, začne mít ten režim, což je dneska velký problém. Bohužel v těch lokalitách, kde se nám tyhle negativní jevy vyskytují, tak dochází k tomu, že ty děti tam ráno nedochází, protože rodiče spí.
Jo? Zkrátka, oni nechodí do práce, nemají žádné pracovní návyky, tudíž to dítě tam vůbec nedojde. Za prvé a za druhé, jak jsem předočetl u dětských psychologů, tak ty děti v těch vyloučených lokalitách nebo z těch etnik, které jsou divný, tak oni mají problémy sociálního typu. Oni se neumí v té komunitě chovat. Takže to je veliký zásah do toho rozvoje toho děcka. Takže právě z tohoto důvodu je velmi dobře, že ten poslední rok ty mateřské školky by se měl donutit díky těm dávkám, aby ty děti do té školy chodily. Je to tak, já jsem se musela smát, když jsme to právě projednávali teďka ve druhém čtení ve sněmovně, tak někteří kolegové, především z pirátské strany, se ptali na to, co ty rodiče mají dělat, když to dítě tam zkrátka nechce jít a zkrátka ho tam nedonutí a půjde za tu školku. Tak já jsem jako teda oponovala tím, že to přece snad není možné, aby třeba pětileté nebo šestileté dítě se rozhodlo, že prostě do školky nepůjde a ten rodič s tím souhlasil a nedovedl ho tam, že ho zkrátka veme za ruku a jdeme. Takže tady Piráti. Takže tento názor byl zcela naprosto lichý, navíc se ani netýkal našeho zákona, protože náš zákon se týká opravdu skutečně toho posledního ročníku té mateřské školy, vzhledem k tomu, že ta školní docházka už v tom zákoně, taky kvůli ty socializaci. V zákoně je. A je to hlavně kvůli té socializaci, je to důležité pro děti. Jinak z těch dalších změn, jedna taková veliká, tak budeme odebírat dávky těm, co neumožní kontrolu bytu, na který je čerpán finanční příspěvek. Jo, protože pokud někdo čerpá jakýkoliv příspěvek od nás, poplatníků, daní, tak by měl taky jasně prokázat, jak ten byt vypadá, kolik lidí tam skutečně žije. A to tak, že na začátku podepíše čestné prohlášení, že tam může vstoupit ta kontrola. A teď mám jednu závažnou připomínku. Mm-hmm. Jsou tady obchodníci s chudobou. Ano. Má SPD, a konkrétně vy, paní Šafránková, když to máte v gesci, máte v peru nebo v myšlenkách nebo v hlavě návrh zákona, který by změnil dosavadní praxi. Ta totiž je taková, že ti obchodníci s chudobou, a nemusíme chodit daleko, určitě znáte osobně jednoho z nich, tak ti nedělají smlouvy na byt, nedělají smlouvy na rodinu. Oni dělají jednotlivé smlouvy na jednotlivé členy rodiny. To znamená, jestliže v té rodině je třeba 15 lidí a s každým je smlouva na 2000, tak oni dostanou od té rodiny 15 členů 30 000 korun za jeden byt, ale největší, řekl bych, zrůdnost je ta, že to neplatí tito lidé, to platí stát a jde to těmto nepřizpůsobivým přímo na konto. To tak znamená mimo těch lidí. Tak tohle to lidi nejvíc rozčiluje. Proto se na to ptám, jestli tak to máte v plánu. Já bych se k tomu dostala. S tím právě souvisí to, že my zavádíme to, aby zkrátka ten člověk, který bude žádat o ty dávky, tak aby podepsal čestné prohlášení. Samozřejmě ten úřad práce své klienty často zná. Není to o tom, že by, když se někdo dostane do těch problémů, tak mu tam přišla kontrola z úřadu práce dívat se na byt. Ale my tam nově zavádíme důležitou věc, že byt, do kterého je dávka poskytována, tak musí splňovat podmínky stavební, hygienické, zkrátka tady ty klasické normy. To znamená, pokud, a dneska se s tím setkáváme zcela běžně, to byste se asi divil, tak kolikrát tam není topení, neteče teplá voda, není tam elektřina. A jsou to třeba byty, na kterých na začátku tohleto všecko bylo, byl to krásný byt, viděla jsem to na fotografiích, viděla jsem to i přímo v praxi, kdy rodina právě dostala takový... Ano, taky jsem ty lokality prošla. Takže když rodina dostala takovýhle byt přidělený, dostala ji jako pomoc. A za 2 měsíce, když jste se tam šel podívat, ten byt je totálně zdevastovaný. Ano, a to musím říct, jako naprostý skvot. Což prostě tomuhle chceme zabránit. A zkrátka půjde to za tím nájemcem. Ten nájemce si musí zabezpečit, aby ty dávky se poskytovaly jenom do těch bytů, které splňují tyhle hlavně, ty požadavky. Aby to nebylo na jednotlivé členy té domácnosti. Ne. Ale zároveň já ještě dovysvětlím, ano, určitě, ale já ještě dovysvětlím, že v tu danou chvíli, protože se teďka na nás útočí neziskové organizace ze všech stran, že chudák nájemce zůstane na ulici, pokud mu ten byt nebude vyhovovat a podobně, není to pravda. Úřad práce stanoví lhůtu v případě, že se tam zjistí nějaké nedostatky. Ve spolupráci se stavebním úřadem můžou si tam pozvat hygienu, zkrátka všechny odbory, které jsou k tomu potřebné.
A ve chvíli, kdy zjistí, že tam, že něco z toho to nesplňuje, úřad práce stanoví lhůtu, do které se to má odstranit, uvědomí obec a uvědomí i pronajímatele. Takže všechny tyhle ty tři osoby, ale zkrátka, ty dávky tam nemůžou být vypláceny, pokud právě dochází k tomu obchodu s chudobou, což tenhle ten náš zákon taky řeší. No, já bych tomu ještě dodal. Já totiž vím, kam tím dotazem míříš a to se musí dovysvětlit. Já už jsem minulým volebním období navrhoval, aby jsme to řešili tak, že se maximální cena nájemného stanoví na základě takzvané cenové mapy, což mimochodem tu má Ministerstvo pro místní rozvoj, ale není světle div se ani po letech dopracovaná. Tím pádem by vlastně v té dané lokalitě nemohl nikdo inkasovat za to nájemný více, než stanoví cenová mapa. Zabit. No jasně. A druhá, nicméně tohleto, tento můj návrh, tenkrát vláda hnutí ANO, ČSSD a KDU ČSL, což je minulý volební období, mi to zamítli. Jo? Tenkrát mi to ministryně Marksová ukradla ten návrh, ale aby to nebyl návrh, oni nejdřív totiž zamítli můj návrh zákona ve sněmovně při hlasování, jak je špatný, a potom ho opsali, ale aby ho nemohli opsat, takže Okamura říkal, že to bude úplně stejný, to jsem stejně pak říkal, že to skoro podobný, tak tam jenom vyškrtli tu cenovou mapu. Jo? Ale to je problém, protože pak oni, a oni tam dali, že to budou určovat realitní kanceláře v nějakém místě a okolí. No tak ty můžou být domluvený potom třeba s tím majitelem nějaké ubytovny. No jak si říkal, že známe všichni obchodníka s chudobou, no známe, no tak je to poslanec Lubomír Volný. No. A teď se na to ani nestydí, že, jako, že je obchodníkem s chudobou. A za peníze českých daňových poplatníků, přesně, a to není pomluva, vážení posluchači, to je fakt, to je fakt, teď je to veřejně známý fakt, že jo. A za peníze vás, daňový poplatníků, pronajímá byty nepřizpůsobivým a inkasuje vaše peníze za to. Jo, takže to je fakt a to si musíme pojmout, takže ty jsi to nechtěl říct to jméno, já ho tady klidně řeknu, to tak jsou fakta. Tak já jsem o tom není... mluvil v pondělí. No, ale to není, jsem tak to není pomluva, to je fakt. Tak, no tak jako vy jste o tom tady mluvili, ale moment, já jsem to ještě nedovysvětlil. To znamená, první je ta cenová mapa, to znamená, aby tihleti obchodníci s chudobou, no tak ona je potřeba i aktualizovat, jo, jako tady, jo, a průběžně. A aby ty obchodníci s chudobou nemohli předražovat nájemný. Druhou věcí je, to jsou ty technické požadavky. To je potřeba dovysvětlit, co je tím na mysli. Protože na základě technických požadavků těch zákonů vlastně na určitou metráž může být přihlášen jenom určitý počet osob. A to je ta pointa. Proč to tam chceme dát? Protože potom pochopitelně není možná ta situace, že v nějaký garzonce je přihlášeno 10 lidí a na osobu se inkasují ještě nějaký dávky. No takže pochopitelně tímhle těma návrhama ovšem jsou obtížně průchodný přes tuhle tu vládní koalici, proto doufám, že v říjnových volbách SPD posílí, aby jsme to definitivně dořešili. Tak samozřejmě zabráníme těmhle těm obchodníkům s chudobou a znova zdůrazním, to nejsou jenom obchodníci, kteří že se nás netýká. Oni obchodují s našima veřejnýma penězma, no, jistě, jo, jako a inkasujou. A to je to, co SPD tomu chce zabránit. No a samozřejmě se nedivím, že jsme pak pod kritikou takových lidí, protože jim přímo šaháme na jejich biznis, kterým zásadně souhlasím. Já si pamatuju, že jsme se o tom právě ještě v minulém období volebním bavili už tady spolu. Tak, paní šefánko, já bych ještě ráda řekla i dvě pozitivní věci, že vlastně tady tím naším návrhem přinášíme i pozitivum, protože my chceme motivovat lidi, aby pracovali. Pracovat je pro nás zcela normální a běžné, pokud někdo pracovat může a je toho schopný. Takže my tady teďka nově nebudeme započítávat do těch společně posuzovaných příjmů příjmy dětí, které získají z praxe nebo z biletních brigád. To je velký posun, protože samozřejmě je to ten důležitý motivátor toho, aby když získají ty peníze, tak aby je to motivovalo, že si za to něco můžou koupit a podobně, protože teď to takhle nebylo. A taky pomáháme tímhle naším návrhem i důchodcům, protože nově se o 10% budou méně započítávat jejich příjmy ze starobních důchodů právě pro to posouzení, jakou výši mají nárok na ty dávky. Takže i o 10% my těm důchodcům takhle pomůžeme. Jo, což jsem ráda, že i tahleta změna se nám podařila touto formou tam dát a prosazovat. A je to teda, jak jste říkala, je to teďka už v prvním čtení? Je to teďka, je to ve druhém čtení, máme tam teďka přerušenou rozpravu, protože z důvodu času byl dále zařazený pevně zařazený bod, takže došlo k přerušení, ale mám dobrou zprávu. Teďka do 23. března bychom to ve druhém čtení měli doprojednat. No a pak to tam jenom, aby posluchači věděli, pak už jenom třetí závěrečný čtení. To je hlasování. Když to projde, tak to půjde do Senátu a pak už to je
dopisu prezidenta, pak když to Senát nevrátí. A chtěl jsem jenom říct, že hlavně o co tady jde principiálně, protože aby to neznělo nějak až moc komplikovaný, ten zákon je teda hodně komplikovaný, protože to, co tady vytvořilo ČSSD hlavně, jako za těch 20 let, co byly u vlády, tak je to tak nepřehledný systém, aby právě mohli parazitovat na tom systému ti takzvaní nepřizpůsobiví lidé, že v podstatě rozplést tyhle ty podvody, které tady nastavilo ČSSD na úkor slušných lidí a pracujících lidí, to opravdu je na desítky pozměňovacích návrhů, o kterých už tady Lucka mluvila. A je to obrovský boj teďka, protože ČSSD na nás poštvalo samozřejmě ty různý neziskové organizace a Piráti hlavně, protože ti, kteří tam nejvíc k tomu mluví a říkají, jak je to špatně, jsou Piráti a ministryně Maláčová z ČSSD. A to jsou opravdu škůdci, musím říct, jako stolet. To jsou škůdci pro pracující lidi. Protože... Tak Piráti jsou škůdci už několik století. Ale ne, ale já to říkám jakoby politicky a věcně, jako protože jak může někdo házet klacky pod zákon na ukončení zneužívání sociálních dávek takzvanými nepřizpůsobivými. A ten, kdo to hází ty klacky, je ČSSD a Piráti. Já to tady vidím, ale ještě musíme... A teď je důležitá jedna věc, jenom já, abych to uzavřel jako pointa z mýho pohledu. Takže dneska je situace. Máme tady rok nějaký nouzový stavy. To znamená, takzvaní nepřizpůsobiví inkasují dávky v plné výši. To chci zdůraznit. V plné výši inkasují dávky. Zatímco ti, z jejich daní se ty dávky platí, přichází o práci. Živnostníci jsou tady, přichází na buben. Lidi se musí zadlužovat. Nemají na placení závazků. Jo? A to znamená, že těm slušným lidem klesají příjmy a mají problémy. A ti takzvaní nepřizpůsobiví se smějí doslova do ksichtu se smějí slušným lidem. A tahle ta vláda hnutí ANO ČSSD s podporou KSČM, ještě za potlesku Pirátů, celou dobu odmítají s tím cokoliv udělat. Tady díky Luce Šafránkové, naší poslankyni, jsme konečně připravili opravdu tu odváženou novelu zákona. 20 let se do toho báli ostatní prostě šáhnout do tohoto zákona, aby náhodou je tady nepomlouvali novináři, že jsou asociální a že jsou proti tady nějakým chudáčkům v uvozovkách. Žádní chudáci to nejsou, ti nepřizpůsobiví, kteří jsou tady práceschopní a až 40 let inkasují dávky. Nebo ty si říkala, že byl případ 30 let, že ti říkala ta ředitelka sociální odboru v Ústí nad Labem, že tam má lidi, člověka, který 30 let je práce schopný a inkasuje dávky, to znamená, kolik mu je 60 dneska. Jo, a chtěl, nebo se dokonce 40 let říkala, jo, to znamená v podstatě celý život, jako stručně řečeno. Aha. Jo, a pak se mu to překlopí ještě... Do důchodu. No, přesně. A já jsem jenom chtěl říct jednu věc, to znamená, přeci to je úplně nepřípustný a SPD zakročilo, aby vlastně ti, co inkasují dávky jako nepřizpůsobiví, tak tady to měli v plný výši a ty, co pracují, tak aby tady trpěli. Proto my jsme přišli s tím, že jim to potřeba prostě utnout, tohleto zneužívání. Díky Luce Šafránkové jsme přesvědčili, doufám, už i většinu ve sněmovně jiných stran, aby se zapojili, no tak ono se blíží volby, upřímně řečeno. Takže my jsme jí vysvětlili, že se blíží volby a oni pochopili, že to bude naše volební téma a že SPD má prostě stabilní dvouciferné preference. A já bych chtěl poděkovat i všem posluchačům, kteří nás podporují za tu podporu a budeme dál bojovat za náš program. No a samozřejmě, takže teďka doufám, že se to stihne do voleb, aby už to platilo. Já se vás se paní Šafránková zeptat na jinou věc. A to jsou právě, vy jste si zmiňovala vyloučené lokality, ono to právně není terminus technicus. Ano. To se říká lokality z bezdoplatkové zóny, protože tady, kromě tomu, co dostávají oni, ti nepřizpůsobí, tak ještě tady máme zákon, že jim města musí doplácet právě na to bydlení ze svých rozpočtů. A jsou, ano, jsou města, který začalo to dělat, já myslím, na Ústecku nějaký město, a jsou města, které to přestali dělat. Ne, to je, ano, ano, to je pravda. Ty udělali takzvané zóny bezdoplatkové. Ano, ano. A tady Kladno, to bylo Kladno, no. Udělalo celé město bezdoplatkovou zónu a představte si, že se tady o 30% snížil počet těch nepřizpůsobivých, kteří se přestěhovali do měst, které to neměli. A potom, když se dostalo ODS, no a oni se ještě, pozor, tak ale... to zrušili a zase se vrátilo těch 30% a ještě navíc se tam 10% jako
navýšilo, jo? Tak jestli i tohleto, ty bezdoplatkové zóny, jestli máte nějakým způsobem ošetřeny. No moment, já na to odpovím. Tak ty bezdoplatkové zóny, to už jsou v podstatě řešení, zoufalý řešení měst, který současným stavem už neví rady. Ano. To znamená, my přinášíme komplexní řešení a to se ještě některý soudí potom ty neziskovky a další kvůli těm bezdoplatkovým zónám. Ano. Protože tyhle ty neziskovky, které tady platí ČSSD celou dobu z Ministerstva práce sociální věcí, to možná posluchači neví, tady jde miliony korun na takzvaný politické neziskovky, které podporují ty takzvaný nepřizpůsobivý. Celou dobu je to kvůli těm ministrům ČSSD, to znamená Marksová, Tominová, Maláčová a podobně. A teď si vemte, k čemu tady dochází v České republice. To je potřeba si říct. Takže na jednu stranu, my z daní všichni platíme úřady práce a sociální odbory, který se snaží zoufale bojovat s těmi takzvanými nepřizpůsobivými. A proti tomu stejný rozpočet Ministerstva práce a sociálních věcí vyplácí peníze neziskovým organizacím, které zase bojují za ty nepřizpůsobivý a za nepřizpůsobivý. To znamená, to je víc než Kocourkov. To je neuvěřitelný, čeho se tady dopouští ta vláda. Vždycky tam je ČSSD hlavně, ale dneska už je tam 7 let hnutí ANO. Že jo, teď jsou tam komunisti 3 roky, podporují předtím 4 roky KDU-ČSL. To znamená, my proti sobě platíme vlastně dvě státem placených tisíce lidí, kteří proti sobě bojují za peníze daňových poplatníků. A teď vám řeknu perličku, co vám řeknu. On totiž ten průměrný plat v neziskových organizacích, a přinesla mi Luzka Šafránková tu informaci v loni právě po těch jednáních s těma úřadama práce a sociálními odborama. Tam si ty pracovníci těch úřadů práce, kteří se snažejí, tak řekli, no víte, oni nám tady odchází ze sociálního odboru a úřadů práce naše pracovnice. Protože v těch neziskovkách je v průměru o 10% vyšší plat, než u nás na tom úřadu. To znamená, ty nejzkušenější pracovnice, já to zase chápu, protože mají rodiny, všechno, tak v těch neziskovkách, které podporují ty nepřizpůsobivý, ale jsou placený, oboje dvoje placený ze stejného ministerstva. Jo, pod vedením ČSSD už tady dlouhý léta, tak vlastně ještě přetahujou vlastně z té strany, která má bránit ty slušní občany, tak jsou přetahováni vlastně do těch neziskovek, které jsou proti těm slušným občanům a na straně těch parazitujících. No já vám řeknu, to, co tady předvádí Hamáček, Maláčová, Marksová, celý ČSSD za podpory hnutí ANO ještě a za tichýho souhlasu KSČM. Já říkám a dost už. A dost. Teď jsme v krizi. Už sama vláda uznává to, co já už jsem upozorňoval na to před několika měsíci, že stát už nebude mít ani hotovost, už nebude mít peníze. Ano, dochází peníze. Jo, a je potřeba, já říkám, okamžitě odpovědní ministři, my jsme k tomu vyzvali jako první a jediný dosud, musí být vyměněni. Ministr vnitra Hamáček, ten úplně selhal už po roce, že jo, už vlastně přistupuje jenom k represím a pokutám, protože lidi už jim nevěří. Ministr zahraničí Petříček, no tak ten úplně mlčí, nedojednal nic nikde. A ministr zdravotnictví Blatný, no a samozřejmě finální odpovědnost má premiér Andrej Babiš. Protože když ten ještě dodal tomu korunu, včera řekl, že žádného ministra nevymění. No tak, ano, takže oni selhali, jako dneska už se přistoupilo k tomu, už jenom k totálním represím. A drží tady tenhle ten úplně, já si říkám, odporný systém. To znamená, že jsou placený víc neziskovky, které podporují nepřizpůsobí na úkor slušných lidí. No my být ve vládě a doufám, že v říjnu dostaneme k tomu dostatečný mandát od občanů, tak my to okamžitě prostě seškrtáme. Jaký neziskovky? Co to má znamenat? A od toho je tady ten náš zákon, jehož autorem je tady Luzka Šafránková a odpovídám na tvůj dotaz s bezdoplatkovýma zónama. No když bude přijatý náš zákon, no tak je přeci řešená i tahle ta situace. No to protože, je to protože buď se přizpůsobí ty lidi, co něco chtějí od státu, ti práce schopní, samozřejmě jsou to invalidi, anebo jsou to seniori, studenti, no tak to je něco jiného. No tak tady stát samozřejmě musí podpořit, seniori si své odpracovali, i invalidé nemohou za to, že jsou zdravotně postižení, my se o ně musíme postarat, naopak my jsme jediná strana, která tam tlačí zvyšování invalidních důchodů, protože to je úplná katastrofa, jako mít invalidní důchod 6,5 tisíce, to je ostuda strašná. A já jsem chtěl říct, že samozřejmě tyhle ty věci, tyhle ty politické neziskovky, vláda teďka vyplácí letošním rozpočtu, a víte, že jsem za to bojoval, aby se utlo financování těch politických neziskovek, který podporují tady tu nelegální migraci, třeba organizace na pomoc uprchlíků. A ta vláda hnutí ANO, ČSSD, KSČM, to platí dál ty miliony tyhle ty organizace a další. Ano. No to je strašný, jenom aby se zalíbili. To znamená, bejt ve vládě SPD, já vám to říkám, doufám, že v říjnu dostaneme dostatek více hlasů, ještě preference vypadají dobře.
tak my okamžitě seškrtáme tyhle ty zbytné výdaje a přesuneme je ke slušným lidem. Já vím, že budou demonstrace na Václaváku všech je neziskovek, no ty půjdou do ulic, no protože jsme jim šlápi na peníze. Ale co mají občani? Ale přesně, co mají občani z toho, že se tady dávají miliony na propagaci neziskovky, která propaguje Evropskou unii? No to přeci nic nepřináší lidem, kteří potřebují peníze na živobytí. Jako k čemu to je? Jo, a tak dále, a tak dále. Takže ty samozřejmě půjdou do ulic, oni jsou propojení s médiama, s Českou televizí, tak samozřejmě budou říkat, kdyby jsme se dostali do vlády, Okamura tohle, ale já už na to předem upozorňuji, že my to samozřejmě musíme vydržet. Doufám i za podpory občanů, protože finální výsledek musí být přesunout peníze ke slušným lidem. Tady já bych ještě, jestli můžu, tak bych ještě... Pardon jenom, ano. Tady s tím má, to se vás chci zeptat, s tím, co říkal Tomio, že už jsem četl, že vláda přiznala, že docházejí peníze, tak... No tak už teď je to na dluh. Už, ne, to je jasné. Jo, ne, jako, oni už peníze došli ale dochází hotovost. Dochází hotovost, takhle. No, oni už došli. Ale největší sranda je ta, že se uvažuje o tom, že se budou snižovat i vyplácené důchody. Víte o tom něco? Tak určitě to nemůžeme dopustit, aby se snižovaly vyplácené důchody. To v žádném případě. Dneska už ty důchody máme natolik nízké. Asi já nevím, 60 tisíc občanů má důchod pod 10 tisíc korun, s tím se absolutně nedá vyjít. Pokud je ten člověk, žije sám v jedné domácnosti, má zaplatit nájem, má zaplatit se nějaké léky pravděpodobně, tak tomu člověku nemůže zbýt na jídlo. No. Ty důchody jsou strašně katastrofálně nízké a my navrhujeme, aby jsme stanovili takzvaný minimální důchod, který by byl svázaný vlastně s hranicí příjmové chudoby podle Eurostatu, což by vycházelo dneska na nějakých, já nevím, 15 tisíc korun. Takže aspoň na takovouhle částku, protože ti lidé, kteří celý život pracovali, tak si zaslouží mít důstojné stáří. Takže takhle bychom to chtěli navázat a s tím, že od těch 15 tisíc potom zásluhově. Tak myslím si, že by to bylo spravedlivé a férové. No ne, ale problém je v tom, že vláda ten náš návrh odmítá právě proto, že vlastně nechtějí dát těm důchodcům jistotu. A teď je problém v tom, že skutečně teď se tady rozehrávají scénáře, komu se uberou peníze. No. Ale já říkám, přeci nejdřív škrtněte ty zbytné výdaje. To znamená, Andrej Babiš a hnutí ANO ČSSD s podporou KSČM odmítají škrtnout například těch 60 miliard, že ty vrtulníky už podepsali, ty americký. Takže máme tady pořád ještě 60 miliard, to znamená 52 miliard na nákup těch obrněných transportérů z Německa a 8 miliard na francouzský díla. Hmm. Andrej Babiš se prostě domluvil v Evropské unii, že ho prostě Macron a Merkelová nechají bejt, jako ten jeho střed zájmů, přestanou to řešit a všimněte si, že to přestali řešit poslední měsíce, výměnou za to, že od nich za miliardy koupí nový zbraně. A protože jim to slíbil v loni, předtím, než se vyvinula ještě tahleta krize, tak on teďka od toho nemůže ustoupit, jako protože jim to slíbil, ale pozor, to výběrový řízení není ještě ukončený, takže my to můžeme od toho odstoupit. Ale on se bojí, že znova začne teďka před volbama kolečko volně jeho dotací a šetu zájmu. Takže on si vzal vlastně rukojmí tady teďka. On si nás 10 milionů občanů vzal teďka za rukojmí premiér Babiš s tou jeho vládou těch tří stran. A místo, aby to škrtnul teďka, těch 60 miliard, a přesunuli jsme to ke slušným lidem, tak teďka se tady rozvíjí diskuze, že se tady o důchodech, jo, takže chudáci lidi teďka zase budou doplácet na to, že ta vláda v podstatě je ve střetu zájmu, tože a nedokážou myslet na stranu českých občanů. Jo? A to teď se to postupně projevuje. Teď v krizi. Jo, když bylo peněz dost, tak to jsme. Tak to nějak šolíchali ta vláda. Ale teď se ukazuje, že je to buď anebo přeci, no tak buď to škrtnou, anebo nebudou mít lidi peníze. A to by si lidi teď měli uvědomit, v říjnu jsou klíčové volby. Kdo vlastně kope za lidi skutečně. Jako protože nejsme ve střetu zájmu konkrétně SPD, já nemám žádné dotace, nic, takže my opravdu můžeme mluvit jenom ve prospěch občanů pracujících, ale on nemůže, jako pan premiér, protože samozřejmě ty miliardy, co já tuším, teďka on má v průměru asi 3 miliardy ročně pro Agrofert, tak sílí Evropské unie, tak co teď má dělat, že jo? Jo? A to je přesně ten moment v krizi, kdy my potřebujeme premiéra a vládu, která jednoznačně se postaví na stranu českých občanů. Proto taky lavíroval s tou vakcínou, proto dobrovolné očkování. Do nekonečna tady říkal už od loňského podzimu. Evropská komise to dojedná. Počkejme na Evropskou komisi. Maďaři už v loni chtěli jednat sami, protože Orbán není ve střetu zájmu, ale Evropská unie mu to v loni ještě zarazila, že jo, a teď už pod tlakem mlčí, že jo. Jo. Proto taky Andrej Babiš není schopen vyzvat předsedkyni Evropské komisi Ursulu von der Leyenovou k rezignaci.
Teď přeci, kdo takhle selže, teď ona naslibovali, ať si o vakcínách myslíme, co chceme, my ale SPD prosazujeme dobrovolné očkování, ale kdo se chce očkovat dobrovolně, tak by mu ta vláda měla zajistit rychle výběr bezpečné vakcíny. Mezi ten výběr patří ruská vakcína Sputnik, samozřejmě z mého pohledu. Čínská vakcína. No jasně, no, tak je to výběr a dobrovolnost, my na tom trváme SPD, takže ten náš postoj je konzistentní a ať si občané vyberou, ale Andrej Babiš vlastně musel čekat 3 měsíce, protože se bál se vedení Evropské unie, Evropské komise, protože je ve střetu zájmu, prostě je, protože on ví, že buď bude mít dotace, nebo nebude, a v tom je ten střet zájmu. Já neříkám, že to nelegální, jo, on je to podle všeho, to může být ilegální, ale říkám, že ten politický střet zájmu tam prostě je, jo, a nemůže plně jednat v prospěch českých občanů, protože by měl újmu vlastně privátní firmy. A o tom je ten střet zájmu vlastně, o tom je ten problém, že jo, celý. Jo, tak. Tak vy jste se chtěla ještě k tomu prvnímu bodu, co jsem se jsem chtěla ještě říct k těm neziskovým organizacím, jestli můžu. Tak právě jsem mluvila s pracovnicí odboru sociální péče, která mi to říkala, jak vlastně jejich lidi odchází do těch neziskových organizací. A já jsem se ptala, a jaké mají výsledky tyhle ty neziskové organizace? Protože o nich, že tam jdou do práce, mají třeba o 4 000 korun navíc a ve 4 zase přijdou z práce, odpracují si svoji pracovní dobu. Když to na tom odboru sociální péče dělají často přes časy, opravdu se nemůžou o té práce jen tak odprostit, zabouchnout dveře, přijít domů a odpočívat. Takže ty výsledky mi bylo odpovězeno, že neziskových organizací je, že třeba dítě ráno dovedou do školy. Že ho jdou, zbudí a dovedou do školy. Ale kde je to gro? Kde je to, že ty rodiče mají aktivní zájem o to, aby si našli práci? No my musíme přinutit. Ten tam vůbec není. Není, no. To je, výsledek je nula. No jasně, to tady prostě, jako ten systém, co tady nastavili dosavadní vlády, nefunkční. My to vidíme přeci po 30 letech. Mimochodem, fungovalo to do roku 89, z tohoto pohledu, z tohoto konkrétní věci, že tady byl trestný čin příživnictví, jo, to znamená, a jak chodili do práce ti nepřizpůsobí, dobře, mnozí si tam odseděli, ale ráno šli a večer šli zase z práce nebo odpoledne, protože věděli, že jinak zavřou, jo, a dneska bychom ten trestný čin museli modifikovat samozřejmě, protože my nikoho nechceme, tože nutit, když nic od státu nechce, že jo, tak samozřejmě dneska máme spoustu rodin, kteří třeba jeden z rodičů nepracuje, protože jsou solventní, že jo, a ty peníze mají, takže nechceme nikoho nutit, to ne, takže bychom to museli modifikovat, ale ten, kdo prostě chce něco od státu, chce nějaké dávky, no tak samozřejmě musí chodit do práce, že jo, pakliže je práce schopnej, jo, takže to se mi líbilo, jako, že ti nepřizpůsobí byli v podstatě nuceni si to jít i klidně někde odsedět, jo, nebo tím myslím odsedět v té práci a následně, kdyby nešli, tak odsedět i jinde, že jo, jako jo, a samozřejmě nepotýkali jsme se s těmito problémy, až tak. Půjdeme na další téma. To je taky velice zajímavé téma. Odpuštění zdravotního a sociálního pojištění živnostníkům a navíc ještě tam tvrdíte, jestli se nemýlím, že není kompenzační bonus pro 3 a více člená SROčka. O tom už jsme se taky tady spolu bavili. Ale já bych to chtěl slyšet od vás, paní Šafránková. Ano, je to tak. Já jsem vlastně za SPD podala teďka návrh v nedávné době, aby živnostníci, kterým vláda zakázala nebo omezila podnikání, tak už tak se dostali do vážných existenčních problémů. Tak dál musí přesto platit sociální a zdravotní pojištění. A oni vlastně doteďka dostávali ten kompenzační bonus, byl 15 000 korun. A když si odečtete to minimum, tak to je minus 5 000 korun, kde máte ty ostatní věci, pronájmy a další jejich závazky, které musí každý měsíc platit. Tak jsem právě na základě tohoto podala návrh, aby se zdravotní a sociální pojištění odpustilo, a to, aby se udělalo od ledna tohoto roku, minimálně do června, po případě samozřejmě bude záležet, jak to bude dál vypadat, tak aby se to teoreticky mohlo i prodloužit, pokud by to bylo třeba. Ale alespoň těch 6 měsíců, aby se ty živnostníci mohli aspoň z části nadechnout.
A udělali bychom to tím, že to sociální pojištění, tak by se tam dál započítávalo samozřejmě, aby se započítávalo dál do té povinné doby pojištění pro budoucí výpočet starobních důchodů, no, aby no, oni no. o to nepřicházeli. No, no. A co se týká toho zdravotního pojištění, tak podle našeho návrhu by tomu bylo stejně tak, jako je u registrovaných nezaměstnaných a dalších státních pojištěnců. To znamená takže, státní pojištěnec, ano. Přesně tak, takže by to vlastně za ně platil stát, tak jakoby ne, když je někdo jinak jenom teď v únoru skončilo, zrušilo živnost 8 tisíc živnostníků, kteří, moment, ale kteří podnikali víc jak 15 let. No jasně. To znamená ano. zavedené firmičky, soukromé rodinné, 8 tisíc jich skončilo, protože už to nevydrží. Je to tak, není se naprosto čemu divit. Na mě se dennodenně obrací mailama, telefonama, tak v kanceláři se mi telefon netrhne, protože se ty lidé neustále obrací a jsou zoufalí. Oni už dneska nemají peníze, veme se, jak dlouho už to trvá. Trvá to no, více, víc jak už rok pomalu. No, a tak za ten rok, co oni vlastně o všechno přišli. To je hrozné, oni nemají co dát dětem jíst pomalu. No, protože je to hrozně, ano. Jo, já třeba, když to vezmu podle své, já to vždycky ukazuju na takovém příkladu mé kamarádky, ona je manikérka a ta je samoživitelka, pronajímá si malou místnost, kde dělá ty nehty, tu pedikuru, manikuru, za to platí nějakých 20 tisíc korun v centru Brna. Je to opravdu malá místnost, žádný přepych, žádný luxus. Do toho platí nájem bytu, ten má kolem 12 tisíc, takže jsme na nějakých 32 tisících plus 5 tisíc zdravotní sociální pojištění. Máte to 37 tisíc, zaplatí telefon, nejnutnější výdaj, cena nějakých třeba 38, dejme tomu. Náklady, popelnici, jsou to samé náklady. Ano. Dlouhou dobu čeká vlastně na ten program COVID nájemné, protože to trvá strašně dlouho. Je to nepřehledné, neustále se jí to vrací zpátky s tím, že tam má nějakou chybu, ale všechno trvá týdny, měsíce, což je naprosto hrozné. A samozřejmě všechny peníze, které už měla našetřené, tak během toho jednoho roku už najednou nejsou. A znovu opakuju, je to samoživitelka s kompenzačním bonusem, který teda dostává pravidelně 15 000 korun měsíčně. A já, paní Šefranková, vám připomenu jednu věc. Já jsem dneska zrovna četl, že se jedna takováhle samoživitelka dostala do takové soufané situace, byla z Prahy teda, takže se začala si vydělávat peníze prostitucí. Zveřejněna to, přiznala se k tomu, že nic jiného jí nezbylo, rok nemá práci a tak teď ti lidi poslali nějaký peníze, ale to je krátkodobý řešení, že jo? No. Takže tady to nutí lidi k šíleným věcem, aby se uživili vůbec. No jasně. A já hlavně bych k tomu chtěl ještě dodat, jo, to je další, musím říct, opravdu selhání této vlády, protože oni jak se dostali už do akvária, takového takzvaného akvária a dostali se mimo realitu, tak si neuvědomujou, že ty základní ekonomické premisy, že základem fungování ekonomiky každého vyspělého státu není velký nadnárodní průmysl, ale jsou to živnostníci, malé firmy a jejich zaměstnanci. Protože těch je nejvíc, to je ta páteř. Jo, protože když potom v nějaký krizi vám potom, když to řeknu obrazně, vypadne 10 velkých podniků, třeba, já nevím, Škoda Auto, který klesly neuvěřitelným způsobem obraty, že jo, protože samozřejmě prodej aut, no tak ani autosalon nemůže být otevřený, no tak pochopitelně pak to zamává celou ekonomikou. Ale když máte páteř prostě živnostníků a malých podnikatelů, tak samozřejmě ta udržitelnost ekonomiky je mnohem vyšší. A teď je problém, že vlastně přesně jsme to viděli, to neuvěřitelné diletantství téhle vlády, kdy ona nechává otevřený nadnárodní hypermarkety, nechala otevřený, a malý podnik, malý český obchody se stejným sortimentem zavírá. Jo, to znamená, je to, já vím, že je to na základě tlaku z Evropské unie, aby ty nadnárodní korporace dál vydělávaly. Notabene, když oni odtud vyvádí, a to se shodují odborníci, cca 300 miliard ročně na nezdaněných dividendách. No. Nezdaněných, protože za Špidlovy vlády právě ČSSD prosadila výjimku v České republice. ČSSD, vláda Vladimíra Špidly, tak šli na ruku Evropské unie a prosadili, že ta nadnárodní korporace má volbu. Buď když si vyplatí dividendu, tak ji zdaní v České republice nebo ji může zdanit v zahraničí. To znamená, české firmy podléhají, když si v české firmě v České republice, která je registrovaná u nás, tak ta dividenda podléhá zdanění 15%.
Ale když se zahraniční nadnárodní korporace, oni jsou třeba registrovaní v Holandsku, na Kypru a takhle, to znamená třeba v zemích EU, kde je ale mnohem nižší zdanění ke dividend, tak oni vlastně tím získávají velkou konkurenční výhodu i proti českým firmám. A to nemluvím ani o zavření a otevření, to mluvím už jenom o těch účetních věcech. Jo. To znamená, je to neuvěřitelně, co tady Evropská unie z nás dělá, ale vysává nás prostě, dělá z nás, úplně z nás dělají blbce. Jako jo. A já jenom se zpátky k tomu. To znamená, ty nadnárodní korporace, ty tady vlastně vydělávají peníze a jsou zvýhodněný oproti českým firmám. A teď vlastně celkově je problém v tom, že ta vláda odmítá podporovat ty české firmy a český živnostníky. Jako to znamená, že naši živnostníci musí platit sociální zdravotní pojištění, přestože nemůžou podnikat. Jako jo, dostávají se do zoufalých situací a vláda místo aby narovnala podmínky, tak nadále podporuje ty nadnárodní věci. A tohle to opravdu je úplně nepřijatelný, oni na to jdou úplně z opačného konce. A já si myslím, že to je opravdu je to velmi škodlivý přístup a já znova říkám, doufám, že to v říjnu vyhodnotí občané ve volbách, protože tohle to přeci není možný. A vy jste navrhovala konkrétně teda v tomhletom bodě co? No to bylo to odpuštění toho zdravotního sociálního pojištění. Odpuštění zdravotního sociálního pojištění. A jak se na to tvářili? No, vláda nám to vláda nám dala negativní nesouhlasné stanovisko s tím, že prostě to nepokládá za důležité, že si asi myslí, že kompenzační bonus tady stačí těm lidem. No, a tady bych ještě doplnila, prostě ta vláda je v tom akváriu, ona nejde ven mezi ty lidi, ona neví, jak asi ty lidé tady dneska žijí a jak tady fungují a jak jsou opravdu za hranicí všech svých sil, protože to jinak není možné, jinak by tohle takovéhle opatření už dávno samozřejmě po našem nátlaku udělali, protože já jsem tenhle ten nátlak na tu vládu dávala už předtím, aby došlo k odpuštění zdravotního sociálního pojištění. Stejně tak dneska vlastně tříčlenná a vícečlenná SROčka, ty společnice, ty malé české firmy, tak nemají nárok na kompenzační bonus. Je to jenom pro dvoučlenná SROčka. Takže řekněte mi, kde to je, jaký je to rozdíl? Počkejte, takže to znamená, že jestliže je SROčko, kde jsou dva jednatelé, teda dva společníci. Dva společníci. Tak ty mají nárok na ten kompenzační bonus. Ano, ale jsou tři. Tak už ne. A my jsme tam dávali pozměňovací návrh. A bohužel nám byl zamítnut. Ne, opravdu je to neuvěřitelné. Nelogické, ale jo. No moment, tak je to nelogický, ale ta logická linka tam je jedna. Že vláda zásadně si všimněte, že jde na ruku nadnárodním korporacím a brání se podpoře vlastně drobných českých živnostníků a českých malých podnikatelů. To je celá linka, celý roky vidíme. Jo? Protože oni nemyslí prostě na ty národní zájmy naše. Jo, ono to v nich je prostě v těle těch takzvaných sluníčkářských politicích, ale patří mezi něj hnutí ANO Andrej Babiš, to se tady přeci jasně to vidíme. My bychom to nikdy nedopustili, tohleto. Je to naprostá diskriminace těchto lidí, ale naprostá. No, naprostá. Ale živnostníků, je tady milion živnostníků, nebo majitelů živnostenských listů. Vždycky to platilo od vzniku kapitalismu, přechodu z feudalismu ke kapitalismu, tak platilo, že ta střední vrstva je hybnou pákou té ekonomiky té země a všechny ty režimy předešli si posledně v podstatě hýčkali. Začalo to být, potom se toho, od toho všechny státy odklonili, ale budeme dál, další zajímavá otázka. Byste tady taky navrhovala zvýšení přídavku na děti, jestli se nepletu. Tak ano, teďka vlastně budeme navrhovat, budeme tam dávat dva návrhy, protože určitě jste zaznamenali z médií, že má dojít k mírnému navýšení přídavku na děti o 26% a má se rozšířit ta skupina, do jakého příjmu budou pobírat přídavek na dítě. Pro nás je důležité, aby přídavek na dítě byl hlavně pro ty pracující rodiče, nebo zkrátka tam je taková skupina dvě, kde jsou právě pracující rodiče, jsou tam lidé, kteří pobírají podporu v nezaměstnanosti, to znamená, že teďka aktuálně přišli ale o práci, pracovali samozřejmě si práci aktivně hledají a chtějí si práci najít, nebo v případě, že pečují o zdravotně postižené dítě, nebo jsou na rodičovské dovolené, anebo taky prochází rekvalifikací vlastně na úřadě práce a podobně. Takže pro tuhletu skupinu my chceme, aby se ten příspěvek ještě o to více navýšil. A tam teďka budeme navrhovat taky právě 23. března na mimořádné schůzi, pokud tam tento bod bude,
aby se tady ten přídavek na dítě právě těm pracujícím zvýšil o 200 měsíčně ještě víc než těm, co nepracují. Oni už dneska mají o 300 korun víc od toho základu, ale my k tomu ještě přidáme ty 200, aby jsme těm rodičům právě pomohli. A co ještě důležitá věc, a zejména v dnešní době, kdy lidé skutečně přicházejí o práci anebo se jim ty příjmy snižují a nestává se to samozřejmě jejich vlastní vinou mnohdy, tak chceme, aby se zkrátilo období, kdy se posuzuje příjem těch žadatelů, těch rodičů, kdy se žádají o přídavek na dítě. Teďka jsou to 3 měsíce a my říkáme, ať je to měsíc. Protože pokud se někdo teď akutně dostane do problému, tu pomoc potřebuje teď a ne až za tři měsíce. Tak. A samozřejmě ty, co dlouhodobě nepracují, tak ty přídavky na děti pobírají a to je pro nás zcela nepřípustné, aby to bylo takto uděláno. Další takový bod, který mě zajímá, a to taky takže velmi, odměny pracovníkům a zdravotnictví. Já jsem se dočetl, mluvili jsme o tom už rádu ve zprávách, o tom Soňa hovořila, že ty nemocnice si dneska vydělávají peníze na těch covid lůžkách, na těch jipkách, protože tam bylo před tou novelou od 1. ledna, co platila, tak tam bylo o 416 tisíc korun na jedno lůžko týdně víc, než na necovidové lůžko. Teď to vláda od 1. ledna tu úhradovou vyhlášku změnila, o 136 tisíc korun to ponížila. I tak je to velký výdělek. Ale a z těch peněz, které dostávají, jsou taky placeni odměnou ty zdravotnice, ty sestry a lékaři na těch jipkách. Ale co ty ostatní zdravotníci? Tak právě, že teďka vlastně vláda schválila odměny zdravotníkům nebo lidem, kteří pracují ve zdravotnictví, potom sociálním pracovníkům takzvané odměny, protože samozřejmě jsou to lidé v první linii, kteří bojují s tou nákazou toho covidu. Patří jim určitě tady ta odměna náležitě, ale bohužel dochází k tomu, že pokud oni dostanou tuhletu odměnu, tak ona podléhá exekuci. Není tam udělaná ta výjimka, jako byla u kompenzačního bonusu, kdy se tam ta výjimka udělala, aby zkrátka ten exekutor nemohl zabavit. Takže abych tomu rozuměl. Ti zdravotníci, kteří tuto odměnu dostanou a zároveň jsou v pařátech exekutorů, tak oni, když dostanou tuto odměnu, o které hovoříte, taky nedostanou, ale sežerou to exekutoři. Ano, přesně tak. To, pokud se jim to dá vlastně do jejich mest. To je podpora exekutorů a ne zdravotníků. Což by dostali v průběhu dubna, tak to znamená, že tito zaměstnanci, kterým byla vlastně soudem nařízena exekucemi, srážkami ze mzdy, po případě exekuce na jejich bankovní účet, tak z téhleté zasloužené mimořádné odměny v podstatě přímo neobdrží ani jednu jedinou korunu, což je absolutně strašný. Je to nehorázný, nespravedlivý a já už teďka mám sepsané dopisy. Ty dopisy jsem sepsala právě na pana premiéra, na pana ministra průmyslu a obchodu, pana Havlíčka, na pana ministra zdravotnictví a zítra jim tyto dopisy půjdu osobně předat, aby toto teda vysvětlili, jak to vlastně bude a po případě, co s tím dál budou dělat a jestli teda udělí těmto lidem výjimku. Pro mě to naprosto nemorální věc dát někomu odměnu a nedat tam tuto výjimku. Takže za to budu určitě za SPD v tomto bojovat. Dejte vědět, jak jste dopadla. Určitě. My to potom řekneme. No ale hlavně my jsme na to upozorňovali. Tady Lucka Šafránková na to upozorňovala, že vláda zapomněla, nebo záměrně, spíš záměrně, protože vlastně ono je to jinak, že tam zapomněli, nebo záměrně tam nedali, aby to bylo vyjmuto z těch exekucí. Ano. A já vám řeknu proč záměrně. Protože takový podobný návrh už u jiné věci ve sněmovně byl. A tam to bylo vyjmuto z těch exekucí. Proto vláda moc dobře ví, proč to udělala. Co ono to tam nechala. Co to... No to si teďka, to bylo taky u nějakého příspěvku. Teďka právě z hlavy nevím přesně co. Bylo to tehdy u toho kompenzačního bonusu. Jo, u kompenzačního bonusu to bylo, ano. A takže ona vláda moc dobře ví, že to z těch exekucí měla vyjmout. Ale ona to schválně to nevyjmuli. Protože už máme příklad u kompenzačního bonusu. Jo? To znamená, v podstatě zase je to taková habaďura, že a my samozřejmě tady Lucka Šafránková je aktivní, takže už k tomu přistoupila, už mě o to, ona se toho všimla jako první a už minulý týden mě o tom informovala.
A takže oni tam schválně prostě nedala ta vláda, aby ta odměna byla vyjmuta vlastně z toho, z těch exekucí. No, to je... Jinak my jsme se tady už bavili několikrát o tom, že SPD podávalo návrh na změnu vůbec exekucí jako takových, té formy toho placení, aby se nejdřív platily dluhy a ne těm úroky. Exekutorům a takový všelijaký úroky. Jak to vypadá? Jak to je daleko? Ty jsi říkal, že teďka minulý týden se měli jednání o exekutorích ve sněmovně. Jako jsme rádi, že prošlo sněmovnou jeden dílčí návrh, který jsme podporovali a prosazovali, a to bylo, aby byly zrušeny dětské exekuce nebo omezeny. No jo? To je taky zrůdnost. No tak právě proto tady už se to podařilo, protože dodnes byl situace, teď je to v Senátu, ale ten návrh, tak uvidíme, protože dodnes byla, nebo je situace taková, že vlastně děti v podstatě na ně spadly na nezletilé děti exekuce za rodiče například. Třeba za neplacení komunálního odpadu. Ano. Je to úplně šílený stav. A šílený stav, takže to se dílčím způsobem teďka povedlo, tak uvidíme, jak se k tomu postaví Senát. Ale to, co samozřejmě nám blokují ostatní strany, protože jsou na straně exekutorů, tak je samozřejmě zestátnění exekutorů. Ten zákon už nám tam leží skoro rok. Hmm. Zestátnění exekutorů. Ostatně v Německu jsou taky to soudní vykonavatelé, no? To není... Jo, ale není tady... to živnost... No jasně. Je to zkrátka státní služba. Jo, jasně. Další návrh, taky nám to blokují ostatní strany, aby se nejprve platila jistina a dluh, až teprve potom přísudky a poplatky, a aby se zrušily úroky z úroku. Protože dneska je situace taková, že lidé často už i násobně přeplatili tu jistinu, třeba když dlužili za jízdenku, násobně ji přeplatili, mnohonásobně, a stále se nemůžou té exekuce zbavit. To je dělaný tak, jak to dělá. Takže to je prostě mafiózní systém, je to státem posvěcená lichva. A opět vidíte, že vláda, hnutí ANO, ČSSD a KSČM s tím nic nedělá. Vidíte, už budou za půl roku volby, už uplynulo 3,5 roku. Minulé volební období bylo s hnutím ANO a ČSSD v koalici KDU-ČSL, taky s tím nic neudělali. Takže přesně vidíte, no a ten systém nastavilo ODS-ČSSD. Takže přesně vidíte, i TOP 09 už bylo u vlády. Přesně vidíte, že vlastně všechny tyhle ty strany, které se jmenoval, jdou na ruku exekutorům. No a my jsme tam v podstatě osamocení, který to řešíme. Bohužel jsme v opozici, takže doufám, že SPD už za půl roku jsou volby do sněmovny, tak doufám, že posílíme tak, aby už bez nás nemohli nic dělat. A my si na to došlápneme hnedka z kraje, protože víte, že problém exekutorů a exekučního systému, to je vlastně jedno z hlavních témat SPD, který chceme narovnat. Ano, dluhy se platit mají, ale musí to být přeci nastaveno tak. Dneska na tom nevydělávají jen ty věřitelé často. Dneska na tom vydělávají jenom exekutoři. To znamená, dluhy se platit mají, ale musí to být řešeno tak, aby se ti lidi mohli vrátit do normálního života. Že jo, aby nemuseli pracovat na černo a takhle. A my v tomhletom smyslu máme i další náš návrh, který mi tam taky už minulýho volební období leží. Navrhl jsem to znova. A to je zastropování úroků u takzvaného RPSN, u spotřebitelských úvěrů. To znamená, světě div se, ve většině zemí EU zastropovány jsou. Jo, to i na Slovensku nově, proto odtamtud odešly už ty lichvářské firmy. No jasně, že no, tam to mají zastropovaný, co celá to myslím vychází na 12%, co celá myslím. To znamená, vlastně vy, ať si půjčíte peníze, tak kdokoliv, kdo by vám půjčil za víc než tento úrok, který bývá v některých zemí plovoucí, jo, protože to bývá navázaný třeba na nějakou sazbu, třeba, kterou vyhlašuje Národní banka a tak dále, to je ten můj návrh, tak vlastně cokoliv, co je přes tento úrok, tak je nezákonný, takže vlastně i ten, kdo vám půjčí peníze, tak mu to nemusíte vracet, protože on s tím nemůže jít ani k soudu, protože je to nezákonný, ta půjčka. Jo, to znamená, vlastně stejně vám nemůže půjčit. Jo, jako to znamená, buď vám bude... Takže buď budou půjčovat v takovém případě, kdyby byl přijmut náš zákon, buď budou půjčovat všichni do té sazby, anebo nemůžou už půjčit vůbec a stejně půjčovat budou, jako nebojte se, protože ta sazba, ta v podstatě kopíruje i tu nejvyšší sazbu, když si třeba půjčíte na kreditní kartu, jo? Takže stejně se dostanou pod tlak všichni a budou půjčovat, jo. Kdo si chce půjčit, tak si prostě půjčí, ale už to bude za normální úrok, nebo relativně normální, nebo přijatelný úrok tak, aby to nebyly ty úroky 70% nebo ještě víc, co jsou tady dneska. Ale Lucka chtěla něco dodat. Ne, nechtěla jsem něco dodat. Jo, ty jsi na mě mávala. Nemávala to mě. Ne, takže vy se tady usmíváte na sebe. Já se vás, Lucko, zeptám na další věc takovou.
Ono to nemá přímo se sociální politikou co dočinění, ale má to co dočinění se sociální situací. Jak se díváte na to, že dneska je spousta lidí, kteří musí, jako ze sociálního hlediska zdravotníků, kteří musí si buď, aby mohli chodit do práce třeba na ty covid jednotky, buď si musí platit, a mají malé děti, buď si musí platit soukromně nějaké hlídání, nebo holt nechodí do práce. Je to velmi problematická záležitost. Teďka to ve sněmovně taky budeme řešit. To téma jsme už otevřeli. To je téma ošetřovné. Ano, ošetřovné. Dneska ty zdravotníci mají možnost, pokud chodí takhle do práce, dávat dítě do takové dětské skupiny nebo do zařízení, které ty nemocnice zřídily. Pokud aby je, tam, je mají. Pokud je mají, ale tu možnost samozřejmě mnoho lidí nemůže využít z toho důvodu, že má strach, aby se dítě nenakazilo, tu nákazu nepřineslo domů ještě na nějaké další rodinné příslušníky. Takže opravdu máte pravdu v tom, že ty zdravotníci potom zůstávají doma se svými malými dětmi. My jsme navrhovali dvakrát během minulého roku, aby právě ošetřovné mohly čerpat nejbližší příbuzní dítěte, kteří s ním nežijí ve společné domácnosti, protože to dneska nejde. Právě kvůli těm zdravotníkům. Pokud třeba zdravotník má bratra, svou sestru, který chodí do práce, ošetřovné vždycky čerpá, jenom pracující člověk, to zdůrazňuji, tak může prostě, pokud pracuje třeba v nějakém jiném odvětví, teďka v tuhle chvíli, v tuhle tu krizi není natolik potřebný, tak může to dítě pohlídat a bylo by všechno v pořádku. Ale bohužel došlo k tomu, že tohle to nám o několik hlasů neprošlo a zamítli to. Nevíte teďka, náhodou, kvůli kterým hlasům? Bohužel už to bylo dvakrát během minulého roku, takže všechny ty hlasování si úplně přesně nepamatuji. Nicméně moc jich nebylo, bylo jich málo a tento návrh nám mohl projít. Je teďka to téma budeme znovu otevírat, protože teďka aktuálně standardně ošetřovné na 60%. My jsme to ve sněmovně zvýšili na 70% a teď je debata o tom, že by se navýšilo ještě na 80%, což my jako SPD samozřejmě podpoříme, protože lidé už se dostávají skutečně do vážných existenčních problémů, ty peníze jim chybí v jejich rodinném rozpočtu, navíc si to sami nevybrali, ale vláda jim ty školy a školky uzavřela. Takže je to zcela na místě. Co dostáváme denně spousty jakoby podnětu od občanů je, protože ošetřovné je maximálně do 10 let věku dítěte, tak aby se to zvýšilo aspoň na ten věk 12 let. Takže já budu dávat variantní navýšení na 11, 12 a 13 let. Pevně budu doufat, že aspoň o trošku se nám podaří tento věk zvýšit po dobu téhleté krize. A jak už jsem tady zmiňovala, znovu budu apelovat na to a dávat návrh, aby vlastně to ošetřovné mohlo čerpat ten nejbližší příbuzný dítě, ten nežijící ve společné domácnosti. Ještě bych tady zdůraznila, už i pan sám ministr Blatný, ministr zdravotnictví, na tuhle problematiku taky upozorňoval. A jasně nám dal zapravdu, že tohle by v řešení bylo. Bylo to v nějakém jeho vyjádření někde na internetu. Tak on toho pan Blatný nepovídal. Samozřejmě, ale opět se potvrdilo to, co jsme navrhovali my hnedka jako SPD na začátku, protože jsme na tuhle tu situaci mysleli a říkali jsme. Je to kvůli těm zdravotníkům, kvůli prodavačkám, kvůli těm lidem, kteří dneska dnes a denně chodí do té práce. A buď to do té práce nebudou chodit, pak tam budou zajisté chybět, anebo se budou starat o sruma o své malé dítě. Takže vyberte si. No. Vybrali si tuhle věc a ještě mě naškli z toho, že chci, aby se ta nákaza šířila více. Že ty babičky a dědečkové tak určitě se nakazí, když tam to dítě bude takhle pendlovat, což by samozřejmě nebyla pravda. Protože znova opakuju, ošetřovné může čerpat jenom pracující člověk, osoba, nikoli důchodce. A přesto jsem to tam ještě potom ošetřila, aby to bylo tedy skutečně jenom do 65 let věku. No, je mi líto, je vidět, jak naše vláda funguje. No, tak vy jste se ptali, kdo je hlasoval. No tak je to jasné, vždycky víme o dvou stranách, které hlasují proti, protože ty drží při sobě a je to hnutí ANO ČSSD. Pak, když hnutí ANO hlasuje proti, tak nikdy nic ve sněmovně neprojde, protože mají 78 poslanců. Vždycky lojálně s nimi hlasuje ČSSD a někdo se přidá potom, když je nám něco zamítnuto. Ale vždycky, když něco takového neprojde, tak vždycky hlasuje proti hnutí ANO ČSSD, proto to neprojde. To už vám můžu říct teďka jako úplně. Máme 9. hodinu. Já vám moc děkuji za první hodinu povídání. Teď si dáme 4 hodinku přestávku a vy, vážení přátelé, můžete
už teď psát SMSky, nejen na Tomia, ale i na Lucku Šafránkovou, a to na telefonní číslo 731 720 756, a potom ve čtvrt na 10 můžete i volat přímo do vysílání, oba dva vám budou připraveni odpovídat. Tak to je ode mě všechno a my si dáme tu přestávku. Tak máme tu přestávce. Lucie Šafránková a Tomio Okamura už jsou na místě a já jdu rovnou na vaše otázky, protože jich je hodně. Tak první SMS-kou je teda. Takže tady jsou otázky, které jsou u blokovaného čísla, to jsou ty, co tady jsou zprosté, tak ty nedbereme. Tady je. Zdravím do studia. Jak chce SPD ošetřit rozdávání invalidek nepřizpůsobivým? Člověk bez nohy o invalidní důchod přijde a jiní ho mají snad na barvu kůže, když jsou zdraví. Také přeplatky za elektrickou energii, za nepřizpůsobivé prý elektriku platí obec, ti mají nejvyšší platby a prý při přeplatku peníze inkasují nepřizpůsobiví. Víš, je fanda. To je pravda, tak. To s tím jsem se taky setkal, s tím, že oni přeplácejí za ně obce a oni potom si ty přeplatky ty nepřizpůsobiví vedou pro sebe. Já bych začala, jestli můžu, těma invalidníma důchodama. Tady je hlavní problém a ten se týká lékařské posudkové služby. Tam ten problém vlastně vzniká. Jo. My tady tomu potřebujeme nastavit jasná pravidla, tak aby ti lidé, sama se s tím dnes a denně taky setkávám, kdy zkrátka na tom člověku vidím, že opravdu je nepohyblivý, není schopný základních úkonů ve svém bytě tam se o sebe postarat, tak kolikrát dostane třeba ten první stupeň invalidního důchodu. Byť mu třeba jeho ošetřující lékaři říkají, že by měl mít opravdu nárok na ten plný invalidní důchod, ale dojde prostě na tu posudkovou službu a tam dostane tu jedničku, což je samozřejmě špatně. Tady to posuzování, samozřejmě jsou tam zase zdlouhavé lhůty a potom ty odvolací lhůty, než zase dojde na to nové posouzení, tak ten čas běží a ten člověk se dostává zase do vážných problémů. Takže ten problém je, který se musí vyřešit u té lékařské posudkové služby a navíc těch posudkových lékařů je dneska málo. My to neustále taky na výboru pro sociální politiku řešíme, i když teďka ten poslední rok opravdu řešíme hlavně ty covidové záležitosti a zákony spojené s covidem, tak je to téma, velké téma, které se musí taky řešit. Jdeme na další otázku. Zdravím vás i posluchače. Otázka pro pana Okamuru. Nezdá se vám, že dnes jsou soudy, hlavně ústavní soud, nadřazeny nám všem, aniž jsme je volili? Prostě a jasně, každý musí obhájit svůj post, u soudců to platí stejně, ale i tak, že soudci ústavního soudu mají jen omezené období, píše Václav z Plzně. Tak samozřejmě problém to je, protože dosud, kdy na tom ústavním soudu v podstatě nebyli až tak viditelní lidé, kteří to spolitizovali, tak samozřejmě to nepřitáhlo takovou pozornost. Tam je problém, já jsem předtím varoval už tenkrát při té druhé volbě Rychetského, že on vlastně to spolitizoval, ten soud. Ano. To je vlastně člověk, který je nenávistný v podstatě. On prostě nenávidí určitý voliče, on prostě nenávidí určitý typ občanů, nenávidí určitý program. To je člověk, který nenávidí vlastence, to je člověk, který prostě je tělem a duší v podstatě, reprezentuje současnou ČSSD. Ostatně on je z ČSSD. Ale z té ČSSD, z toho nejhoršího slova smyslu, to znamená to, co předvádí ta současná ČSSD. Jo, to je ten Bohuslav Sobotka a Hamáček. To znamená, oni v podstatě, on otevřeně pomlouval například SPD a naše voliče, na to si všichni pamatujeme, kdy o našem vlasteneckém programu říkal, že je extrémní ten program. On otevřeně pomlouvá pana prezidenta, on otevřeně pomlouvá premiéra Babiše. Já nemám s Babišem nic společného, ale teďka přeci mluvíme o tom, zdali ústavní soud je nezávislý nebo nestranný. A pakliže on otevřeně ve svých mediálních vystoupení pomlouvá polovinu voličů České republiky,
a jejich představitelé, ať si mluví, myslíme o panu prezidentovi nebo o panu Babišovi, co chceme, to tady teďka nechci hodnotit, to není ani obsah otázky teďka, tak přeci jak potom můžeme čekat nestrannost? Mm. Jako když on je v podstatě plný nenávisti vůči polovině občanů České republiky a otevřeně to ještě komentuje. Takže ústavní soud není nezávislý, pakliže předseda ústavního soudu je Rychetský. Já jenom připomenu, jak on si představuje svoji funkci. Připomenu jeho výroky a citát přímo, myslím, že si vzpomene i řada posluchačů, kdy on na sebe upozornil už před několik lety, že si vymáhal modrý majáček, že chtěl modrý majáček na autě, protože jezdí z Brna do Prahy jednou týdně, nebo co to tam říkal, proto chce být na člověka, chce mít majáček. Ano. To je úplně neuvěřitelná záležitost, na co myslí předseda ústavního soudu. Přitom na něj podle legislativy neměl nárok. No nemá na něj ani nárok. No, a nemá. Takže on se prostě cítí úplně jinde. Hmm. A místo, aby jednal v zájmu všech občanů České republiky, tak ten soud spolitizoval. No takže je to prostě fatální věc a znova říkám, že prostě soudci by měli mít přímou hmotnou odpovědnost. No a samozřejmě oni se tomu brání a právě proto, když se soudí Okamura o nějaký pomluv, no tak mi to dávají vždycky sežrát a dávají protichůdné rozsudky, no protože samozřejmě ví, že Okamura by bylo nebezpečí, že by konečně museli spadnout taky na pevnou zem a museli by se chovat jako normální lidi. Tak teď si jemte sluchátka, protože máme telefon, já ho vemu. No, naštěstí už končí, ale myslím, až roku 2023 končí Rychetský období, že to je ústavní soudce na 10 let, že jo? Takže ano, na 10 let. No, tak dobrý večer, slyšíme se. Haló. No tak on nám zatím, pan posluchač, nevydržel. Já jsem ho vzal, on to nevydržel, položil. Tak teď to vemu znova. Tak, teď už se slyšíme, dobrý večer. Ano, dobrý večer. Já vás zdravím, tady Michal Střevíči, zdravím paní Šafránkovou, pana Tomia a i vás, pane Kopale. Dobrý večer, Michale. Do Pranice. Slyšíme se? No ano, slyšíme se dobře. Jo, mám takovou otázku do Pranice. Já bych se chtěl Tomia zeptat, zda bude SPD jako první strana, která začne poukazovat na to, že celá covid aféra, která tady je, a víceméně i ve světě, ale jde mi teďka o naší zemi, smrdí až za roh. Že zřejmě a očividně nejde o zdraví lidí, ale o finanční zájmy, řekněme globalistů, je zcela zřejmé. A namátkou bych uvedl pár indicí, jenom ve zkratce. Ze statistik WHO od loňského března vymizela chřipka. Jo, to je jedna indicie. Další indicie. Statistiky jsou záměrně manipulované a zveličované. Blatný sám řekl, že ve statistikách mrtvých figurují lidi, kteří zemřeli. Například z nehod a podobně, takže ty čísla jsou zveličované. To, jak se zveličuje, svědčí o tom COVID automat na Slovensku, kde měli přímo na ministerstvu zdravotnictví, že lidi nad 65 let figurují za 4 případy. Jo? Dále, nemoc je strašně nebezpečná, ale prezident, když požádá o Sputnik, tak je ruský agent a podobně. Jde jenom Michale, já bych prosil o štempl z Evropské unie. Jo? Michale, o stručnost. Je vás strašně moc, musím vám stručně, protože vás je strašně moc, aby se dostal taky jasně, na druhý. Jasně. A ještě poslední věc, šíří se tady strach a neapeluje se prostě na zdravý život. Jenom se šíří strach a o děti, že umírají a podobně. Jo? Celá věc prostě smrdí. Chci vědět, jestli SPD bude tady na toto poukazovat, že prostě tady jsou hodně nesrovnalostí. Děkuji a nebudu zdržovat. Nashledanou. Tak hezký večer, tak já si myslím, že na to dlouhodobě poukazujeme, protože ostatně jsme taky jediná strana, která opakovaně navrhuje zrušení nouzového stavu, protože ta plošná opatření se i po roce ukázalo, že nikam nevedou. Naopak čísla se zhoršují na základě plošných opatření. To přeci vidíme a my říkáme, že ten lockdown není řešení. To znamená to, že my se už dlouhodobě, po dlouhé měsíce říkáme a říkáme, že z toho nemáme dělat hysterii. Ten vir tady je, bude prostě dělat plošná opatření, kdy se uzavře celá společnost, přestože většina lidí není na životě ohrožených. V podstatě teď už dochází peníze České republice, takže se bude muset zadlužit. Na to už jsem upozorňoval taky několik měsíců přestihu, protože znám rozpočet České republiky, vím, jak je to strukturovaný, vím, jakým způsobem se to čerpá. To znamená to, že máme k tomu přistupovat s rozumem a nezbuzovat tu hysterii a paniku, a aby se ta hysterie a panika i v rámci třeba médií, aby se nešířila, aby jsme k tomu přistoupili opravdu s chladnou hlavou a rozumně, tak my jsme přeci ta strana, která to od počátku říká. My jsme ta strana, která přeci od počátku navrhuje rozumný přístup, přesně jako jste mluvil i u těch opatřeních. Já už jsem volal potom,
aby se pracovalo s lékama. Už jsem v podstatě, já jsem to řekl jako první už loni v březnu, kdy, jestli si pamatujete, tak v loni v březnu jsem předjednal v Japonsku a finálně dojednal japonský experimentální lék Avigan, neboli Favipiravir, a ten lék se používá ve Všeobecné fakultní nemocnici v Praze. To znamená, já jsem se trošku musel pousmát, když se před měsícem, před dvouma, někteří jiní poslanci probudili a najednou si osvojili právo, že oni jediný mluví o léku. Přitom já už jsem v loni březnu před rokem, kdy se ke mně nikdo nepřidal ještě půl roku a nemluvil o tom, tak už jsem zajistil ten lék z Japonska. To znamená, ale dobře, jako každý, kdo se přidá navíc, a i kdyby si to přisvojoval to téma, tak je zase dobře, že čím víc lidí o tom mluví, tak tím lépe. Ale takže my jsme pro ten rozumný přístup, my říkáme, aby jsme se zaměřili na ohrožené skupiny, abychom z toho nedělali prostě takovou tu covid paniku. Ty čísla, jestli si pamatujete, aby se čísla nefalšovaly, aby ty čísla skutečně byly reálné, tak já už jsem začal říkat loni v létě, že by se měli rozlišovat. Vzpomeňte, lidé, co zemřeli na covid a s covidem. A potom, tady teda musím říct, že to je, že pan ministr Blatný přes veškerou kritiku, a stojím se za tím, že by měl už odstoupit, protože ty dva největší projekty, co měl na starosti, nebo co vymyslel, to je PES. PES a zajištění vakcín pro dobrovolné očkování, tak v obou dvou selhal, takže to je přeci úplně jasné. Můžeme ho mít rádi, nemusíme, ale prostě je potřeba, aby podal demisi, aby tam byl někdo jiný, kdo má větší tak na branku, anebo kdo to dokáže zajišťovat. Ale to znamená, s těma číslama to jsem taky říkal, a tady teda musím říct, že to je jediná věc, kterou u pana Blatného jsem zaznamenal, že nám dal jako první ministr za pravdu a přesně řekl, že před tím měsícem, když jsem opakovaně už to říkal, aby to ministerstvo skutečně ministři uvedli na pravou míru, ministr Vojtěch se na to vykašlal, Prymula taky, a až ministr Blatný uznal, že skutečně v těch statistikách ne všichni, až třetina lidí neumřela na covid, ale pouze s covidem, protože zemřeli třeba na autonehodu. Ano, a byli třeba pozitivní, ale ta primární příčina nebyl covid, ale byla to ta autonehoda. To znamená, vidíte, že jako my nemáme potřebu kritizovat za každou cenu. Tady teda tu odvahu sebral. Tady tu odvahu sebral a řekl to jako první, ale uznal přesně to, na co my upozorňujeme. Ovšem od té doby se žádná situace nemění opět. Jenom to, co říká pan Michal Střeviče, že to je kšeft, tak o tom svědčí, že pan ministr Blatný zásadně odmítá povolit lék Isoprinosin a Ivermectin, protože to není odzkoušené, a zásadně on řekl, že by to on nedal pacientovi, nechal by radši umřít, a zásadně je proti používání ruského Sputniku V a čínské vakcíny, protože to není odsouhlasené Evropskou unii. No, bude by to bylo, když Evropská unie musí nechávat vydělávat těm svým lobistickým skupinám. Tady bych oddělil ten Ivermectin a Isoprinosin, protože my, jak známo, tak my jsme, sbíráme petici, podpisy pod naší petici SPD, protože my se soustředíme na ten Isoprinosin jako SPD. A ty ostatní léky, třeba některý jiný, zase řeší někdo jiný. Já jsem vlastně vyřešil ten japonský lék před rokem, tak to je všeobecně známá informace. To proběhlo i mainstreamovými médii. No, tady jsem rád, že si to všiml teda ministr zahraničí Petříček, to je snad, to jsem teda poopakoval, on mi tenkrát i v České televizi poděkoval, že jsem to zajistil teda, tak to jsem zíral, že teda překročil svůj stín. Ale co týče toho Isoprinosinu, tak my sbíráme petici, je to na stránkách www.spd.cz, za to, aby tento lék byl v dostatečném množství a volně k dispozici v lékárnách. Ale tady je rozdíl, protože ten Isoprinosin je registrovaný v České republice. To je lék, který už tady je dávno registrovaný, lékaři ho předepisují na lékařský předpis, ale třeba v sousedním Polsku je volně k lékárnách k nákupu. Takže to je rozdíl mezi Ivermectinem a Isoprinosinem. Takže my v podstatě jenom jako SPD chceme, aby ten Isoprinosin, který u těch lehčích průběhů prokazatelně mnoha lidem pomohlo, tak aby po vzoru jiné země EU, tak aby u nás byl v dostatečném množství a v lékárnách volně k dispozici, aby občané se mohli sami rozhodnout a sami taky
nějakým způsobem se také léčit. Podle mých informací, já jsem to konzultoval i s lékaři, ten isoprinosin nějak zásadně vám, podle mých informací, co mám od lékařů, tak vám ani tak zásadně uškodit nemůže, buď vám pomůže, nebo nepomůže, ale je to o příbalovém letáku, je to o tom, abyste se každý jako o tom poradil. Nicméně ten isoprinosin už tady registrovaný je v České republice a je předepisován. Ivermectin taky. Ale jdeme na další otázku. Dobrý večer vám všem, jsem dlouhodobý volič SPD a mám jeden dotaz. S postupem času nám všem jsou ořezávány svobody a pokračuje to čím dál tím rychleji. Mám strach, a nejen já, že do voleb je daleko a do té doby se může řada věcí změnit a k volbám také nemusí dojít. Je toto nebezpečí nějakým způsobem možné eliminovat? Děkuji za odpověď a smekám před vaší neúnavnou prací, píše Pavel z Plzně. Tak já bych se krátce k tomu vyjádřil. Samozřejmě v rámci toho takzvaného nouzového stavu se samozřejmě vláda snaží, protože by mohla odložit volby například až o půl roku. Jo? A to je samozřejmě špatně. To znamená, a prostě pan Hamáček tohle to navrhuje. Protože i v rámci těch zákonů, co ministr Hamáček a předseda ČSSD navrhuje, tak už tam přeci bylo v rámci toho zákona o bezpečnosti, a my jsme to připomínkovali minulý měsíc i před dvou měsícema, on tam prostrčil, že budou moct odkládat volby opakovaně. Pozor, opakovaně, no to bylo teda šílený, s čím ČSSD přichází. To svědčí o jejich nátuře. Jakoby se nejradši u koryta držel ušel nekonečně. To je logické, to sami udělali socialisti ve Švédsku. No jasně. A ano, tak to máš pravdu, to znamená, tak tomu jsme zabránili, takže to opakovaně už z toho vypadlo, ale stejně my tam máme řadu připomínek a tenhle ten zákon v této formě, co pan Hamáč navrhuje, naši podporu nemá, takže ty snahy ze strany vlády jsou, no a samozřejmě nás 19 poslanců 200 chceme tomu zabránit, takže pomožte nám vytvořit ten tlak samozřejmě tím, že budeme psát, třeba až budete psát prostě Hamáčkovi a tak podobně, a to nechám prostě. Tak dotaz na Lucku. Dobrý večer všem do studia. A posluchačům, Lucko, prosím vás, z čeho a kolik se počítá důchod nepřizpůsobivého občana, který nikdy nepracoval? Děkuji a přeji hezký večer, Martin z Prahy. Tak to je naprosto jednoduché. Pokud celý život nepracoval, tak by nárok na důchod mít neměl, protože samozřejmě tam, abyste měl nárok na důchod, musíte splnit několik parametrů, jako je mít odpracovaných 35 let, to tím pádem odvádíte do sociální pojištění České správy sociálního zabezpečení, tím se to dokládá. Dále musíte splňovat důchodový věk 65 let a podobně, takže tam... A co, z čeho teda ty nepřizpůsobivý živí? Jsou to samozřejmě sociální dávky. Zase ze sociálních dávek. Ano, přesně. Ano, a to jsem rád, že tento dotaz tady padl, protože já jsem právě zaznamenal, že ti, co pracujou, ti, co celý život nepracují, že pak mají důchod. Ale oni nemají důchod, oni mají dávky. Oni mají dávky. Jo, jako, ale je to jinak pojmenovaný důchod. Jistě, jo, takže zase, aby, a to samozřejmě je úplně nepřijatelná záležitost. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a hosté. Mohl by pan Okamura pohovořit o důchodech v Japonsku? Prý je to odměna za život v Japonsku. Děkuji, Michal 62 z Prahy, volič SPD. Tak, určitě o tom pohovořím rád, protože samozřejmě konkrétně můj tatínek, který už teda zemřel, tak samozřejmě ty informace mám, jak to je. Tak v Japonsku ten důchodový systém je nastaven, musím říct, velice dobře, protože Japonsko je země, která je jednou z nejvyspělejších na světě, takže průměrný plat v Japonsku, jenom pro vaši informaci, je v přepočtu cca 80 000 korun měsíčně. No a samozřejmě Japonsko, protože je vyspělou zemí a je mým příkladem, i kam bych chtěl dotáhnout Českou republiku, já se to nestydím, řeknu to na rovinu, já bych chtěl, aby jsme byli Japonsko nebo jako Švýcarsko, to jsou ty země, s kterými mám zkušenosti a chtěl bych dotáhnout Českou republiku tak, aby naše životní úroveň po všech stránkách byla jako v Japonsku, které znám velice dobře, a nebo jako ve Švýcarsku. A tam ten důchod je v průměru je kolem. Ono záleží na tom, kolik vyděláváte, jo? Jako kolik vyděláváte, ale ten důchod je kolem třeba 50 tisíc korun, 45-50 tisíc korun měsíčně, ano, podle toho, když jste střední třída, a kolem tak 40 tisíc čistého je, i když jste třeba střední, nižší střední třída, čistého, ano. A plus samozřejmě důchodci mají řadu výhod, důchodci mají léky jsou tam, léky jsou bez doplatku, ty jsou myslím od 75 let víc, kdo je,
tak je tuším bez doplatků. Potom máte MHD je zdarma, samozřejmě to si tak. Potom dále jsou velmi teda rozvinuté sociální služby v Japonsku. To znamená i v té okrajové čtvrti Tokia, kde bychom bydleli, já mám v Japonsku spoustu příbuzných, protože tatínek je 6 dětí, takže já tam mám svíčky a tety. A tam skutečně v každé městské části, ta městská část se stará tak, že je centrum pro seniory, protože Japonsko má hodně seniorů, že je to národ, který se dožívá nejvyššího průměrného věku na světě. A takže já, když jsem viděl teďka, asi před dvouma rokama jsem se schválně díval, že tatínkovi to chodilo do schránky, kolik stojí služby, co nabízí to centrum, který bylo v vedlejší ulici. Tam bylo, že vám dojdou nakoupit to třeba přepočtu 30 korun, že vám přijde, asi jste, vy dáte tam lístek s nákupem přes 30 korun. Vykoupání třeba, jo, to bylo nějaký třeba taky 200 jenů asi, nebo 100, to zná 30 korun. Jo, a teď si vemte ty platy, ale co jsou tam a ty důchody, jo. Protože to všechno sponzorují ty městské části, že se starají o ty svoje občany. A nebo pak tam mají úklid kompletní, že vám tam chodí uklízet prostě sociální pracovník domů, to taky třeba přepočtu 50 korun. Jo, a teď si vemte, jaký oni mají důchody. Jinak ceny potravin v japonském supermarketu jsou levnější než v Čechách. Hmm. Třeba vajíčka, banány jsou ještě levnější. Tak v Japonsku je drahý, v přepočtu na metry čtvereční je dražší bydlení. Ale v přepočtu na metry, to znamená nájem finálně ne, v Tokiu malý byt platíte 10 000 měsíčně třeba nájem, takže to je ještě levnější než v Praze. Ale co je tam drahý, je doprava třeba drahá, ale taky je tam klimatizovaný ty vlaky a vůbec se nespožďou, že jo, a všichni pracovníci i metra železnic mají pracují v bílých rukavičkách, že jo, a jako všechno jde na čas, všechno, to znamená je to trošku jinak, tam ta úroveň, i v příměstských vlacích, tam jsou stevardi, který prochází s občerstvením, že jo, a podobně, takže je to samozřejmě něco dražší. To metro stojí podobně jako v Londýně, jako krátce řečeno. Já jenom připomenu takovou, co jsem se dočetl, přijel Shinkansen do stanice v Tokiu a ten rozhlas tam, ten místní hlásil, že se všem cestujícím omlouvají za zpoždění, které činilo neuvěřitelných 15 vteřin. No, co vám pak uklání u východu. A jenom jsem chtěl říct, že v Japonsku jsou velmi rozvinuté služby taky pro zdravotně postižené občany. To znamená, v každé čtvrti jsou různé programy, kde vás třeba vozí na kole, třeba když je někdo slepý, tak to já vím, protože tatínek takhle pracoval jako dobrovolník potom, jo. A to je v každý čtvrti, že si můžete třeba, je to kolo pro dva, protože to jsem nevěděl, to mi tatínka vysvětlil, že největší zážitek pro slepého člověka je svést se na kole. Že on se nikdy nemůže svést na kole. Takže je to takový ten bicykl pro dva, jak ono se to jmenuje? Takový ten pro dva, jak tandemový. Je? Tandemový bicykl, kde vlastně ten slepý člověk jede jako druhý a ten dobrovolník vlastně vozí na tom kole. To mají rozdělat. A třeba takovýhle služby. Všechno je v Japonsku bezbariérový. Všechny semafory mají samozřejmě takový to tikání, že aby to slyšeli ti, co. Jo, takže to v Japonsku je to opravdu strašně rozvinutý. Všechny stanice jsou bezbariérový. Takže pro tyhle ty lidi zdravotně postižení a seniory. Já jsem byl v japonský domově důchodců se opakovaně podívat díky příbuzným. No to je jak čtyřhvězdičkový hotel. Přitom to tam stojí, protože to vlastně sponzoruje jim to ten japonský stát. Takže vy třeba platíte. No, takovej 25 tisíc měsíčně platíte, ale za to je jak čtyřhvězdičkový hotel, včetně jídla, jo, včetně úplně máte pokoj jak v hotelu klimatizovaný, ale včetně jídla všeho, a to je třeba i v Tokiu v dobrý čtvrti takhle, jo. Jo, to znamená, vlastně to stojí jako vzhledem těm platům, vzhledem těm důchodům, ty služby jsou prostě vynikající. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra, tu nad Labem. Zdravím vás ve studiu, zdravím je samozřejmě pana Tomiho Okudu. A mám dva dotazy. Jeden bude navazovat na to, co jste se teďka bavili o těch sociálních službách. Chci se zeptat, jste byla teď o invalidních důchodech, ale co příspěvky na péči, třeba ten první stupeň, který je opravdu nízký od té doby, co ho Drábek takhle snížil na 880 korun. Přitom hodina pečovatelky je za 120 korun, ne-li i víc samozřejmě. Takže je to úplně jinak než v tom Japonsku, což jsem otevřenou krásně poslouchala. To bylo hezký. Ale taky by bylo hezký, kdyby něco aspoň trošku lepšího bylo tady u nás. A pak se chci zeptat, protože teď jak zemřel ten člověk, co se prostřelil hlavu na Palackém náměstí, takže vlastně myslím si, že sice ano, může se říct jeden život,
Ale ta beznaděj, ta myslím, která mnoho lidí, třeba mne taky, protože je tady mnoho věcí, které se nejen v té sociální službě nelepší, ale nelepší se třeba ani v místě bydliště, kde se tady prostě někdo taky chlupí, tak jakože mi nemusí ani opravit to, že teče do bytu. A to prostě je strašně těžký jakoby prorážet, když vám všichni řeknou, že jsou nějaký pravidla, které by se měly dodržovat. Paní Věro, zkraťte to, prosím, je tady hrozně moc dotazů. Já už jsem to v podstatě dořekla tím, že se říká, že prostě fungují pravidla, třeba i ve společenství tady bytových vlastníků, a oni de facto fungují. Takže dotaz v podstatě zněl, děkujeme, dotaz v podstatě zněl, co se bude, to je na Lucku? No, já bych jenom řekl na úvod jednu větu. Co se bude s těmi příspěvky na péči? Tak já bych řekl jenom ještě jednu větu k tomu Japonsku, což bych chtěl taky prosadit a prosazuju to tady. Totiž v Japonsku si hrozně váží starých lidí a invalidů. Ono to vychází totiž ze šintoismu, který v podstatě hovoří o tom koloběhu života. Že se narodíte jako dítě, pak se dospělí, pak se stárnete a znova dítě, dospělí a pak ten člověk starý a pak vlastně zemře. To znamená, Japonci mají v sobě a takhle pracuje japonská státní televize mimochodem. I japonští učitelé už na základní škole vštěpují vlastenectví a vštěpují vlastně respekt i ke starším lidem. A to je strašně důležitý té společnosti, na to dneska vládá i česká televize. Úplně to kašlou, tady je to prostě ten nejtvrdší materialismus a finálně to ty lidi trápí. Že jo, protože jsme jenom lidi. A to, co my bychom chtěli a chceme zdůraznit za SPD, že abychom si vážili starých lidí, kteří si lidé si to odpracovali přeci. Dneska mě hrozně mrzí, jak i ty jiné politické strany v podstatě vůbec o tomhle nemluví. O tom, aby jsme si vážili i vzájemně sebe mezigeneračně. Každý má v té společnosti přeci místo, abychom si vážili prostě lidí v seniorském věku. Oni si odpracovali své, taky byli mladí přeci. Jo, taky mají své životy. A to, že v Japonsku, toho si všimněte, jak si, a myslím, že to i tuší lidé, co třeba sledují trošku Japonsko, i posluchači Svobodného rádia, jak oni si strašně váží Japonci. Já jsem napůl Japonista, tak bych mohl říct i my Moraváci, nebo my Japonci, že jsem napůl, tak jak si hrozně v tom Japonsku vážíme starých lidí a prostě i těch invalidů, že to vštěpovaný už je to vlastně těm lidem, že se třeba někdo nemá to štěstí, narodí se třeba se zdravotním postižením, protože každý má v té společnosti místo a finálně je, že ta společnost je taková, že si má úctu k sobě, spokojená ta společnost a vlastně v podstatě a jdou za tím úspěchem, že Japonsko je bezesporu jednou z nejúspěšnější zemí na světě dlouhodobě. Takže to bych taky chtěl tady, kdybychom byli u vlády, tak tyhle ty vztahy, tohleto, aby jsme si vážili jeden druhého, to je strašně důležité a posiluje to tu zemi. A teď dám už slovo Luce, že tam má ty praktické věci. Ano, já odpovím velice ráda k tomu příspěvku na péči, jak jste mluvila o prvním a druhém stupni. Tak máte naprostou pravdu. A já jsem za SPD už v loňském roce podávala právě návrh zákona na to, aby se zvýšil příspěvek na péči v prvním a druhém stupni. Jak jste přesně řekla správně, tak v tom prvním stupni je to teďka tragických 880 korun. My navrhujeme, aby jsme právě tento příspěvek navýšili o 100% na 1760 korun a potom ty zbylé další příspěvky navyšujeme o 50%. Přesně jak říkáte, tady ta situace není vůbec jednoduchá, pokud máte nějaký zdravotní problém a potřebujete si zaplatit z toho pečovatele, tak opravdu těch 880 korun je naprosto nedostatečných a také se s tím dnes a denně setkávám. Bojujeme za to a budeme chtít, aby se i tento příspěvek prvním a druhým stupni navýšil. Ale jak víte, stále nemáme většinu ve sněmovně a proto potřebujeme vaši podporu v dalších volbách, tak abychom toto pro vás mohli prosadit. No, protože ten zákon už máme napsaný. My ho máme napsaný, podaný, ale ostatní strany nám ho zdržují ve sněmovně. Takže prostě když uspějeme v říjnu, tak to během velmi krátké doby, že my ho máme hotový, my ho máme napsaný. Lucka už ho napsala, je to podaný, je to prostě úplně připravený na klíč. Jenom potřebujeme se dostat k tomu, aby jsme měli větší podporu. No, dotaz. Já mám teďka telefon, protože ty jsme vzali SMSku, nebo nevzali, ale já mám telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím oba a vaše hosty a chtěla bych se zeptat vaší paní, co tam máme, jestli by mohla říct něco k nově připraveným výpočtu důchodu. Paní Maláčová přišla s novinkou, že budou vypočítávány důchody za celé, jako z celého vydělaného, za celý život, co jste vydělal.
že to bude přepočítáno, ale uvědomuje si někdo, že vlastně v době, vlastně co žije generace kolem těch, já nevím, 60, 70 let, že do toho spadnou ty nejslabší výdělky, protože v 80. letech a před nimi se vydělávalo 1400, 800, to znamená, že na konečné čáře to bude velký propad, protože platy se vlastně začaly, řekla bych, raketově zvedat až po 2000, to už potom byly ty 30, 40 a 19 platů. To, co teda, to bych chtěla, jestli by s tím mohli něco udělat, protože to nebude normální a nebude to dobré. Děkuji pěkně, dobrou noc. Dobrou noc. Já jsem zapomněla. Já bych jenom dodal, že paní Maláčová řekla, že by se to netýkalo současných důchodců. Současným důchodcům nemůžou sundovat. To znamená, že při výpočtu těm, co teprve půjdou do důchodu. Tak, prosím. Tak já na to velice ráda odpovím. Paní Maláčová si tady zřídila takzvanou komisi pro, v úvozovkách, tomu říkám, spravedlivé důchody. Ta komise nic neudělala. Nemáme z toho jednoznačně žádný výstup, který ona teďka, aby si zase opět udělala paní ministrině nějaké PR-ko, tak si z toho vzala nějaký výstup a řekla na tiskové konferenci, že předloží tohle a tohle a že tady má důchodovou reformu. Já osobně jsem před nějakou dobou interpelovala přímo pana premiéra Babiše a ptala jsem se ho, zdali tato vláda udělá ještě v tomto volebním období nějakou důchodovou reformu. Zda to ta vláda předloží a budeme se o tom bavit. Pan premiér mi řekl, že s největší pravděpodobností důchodovou reformu nepředloží, že to by paní ministrině musela s něčím překvapit. No ale jak vidíte, nic se neděje, byl to výstřel jenom opět paní ministrině Maláčové. A jak paní tady správně přesně říkala, tyhle ty věci jsou potřeba nastavit tak, aby byly spravedlivé. My za SPD navrhujeme, aby byl ten minimální důchod pro všechny, co pracovali, a potom zásluhově, a bylo by to na té hranici těch 15 000 korun, já jsem to tady říkala v té první hodině. Co ještě taká důležitá věc u důchodů, u těch současných, je započítávání doby, kdy pečovaly ženy o své děti, nebo i muži, že také mohli být na mateřské dovolené a pečovat o své děti. Takže aby tahle ta doba tam byla započítávána, protože samozřejmě děti jsou naše budoucnost a tak, jak máme nastavený průběžný důchodový systém, tak je potřeba, aby se nám rodili děti a my jsme je k tomu motivovali. Pro nás je jednoznačně pro SPD rodina na prvním místě. Tak tady mám další dotaz z tohohle ranku. Dobrý den, prosím, mohla by SPD opakovaně předkládat zákon o dobrovolnosti očkování a testování? Neprošlo to o jeden hlas Piráta. Ano. Jde to do extrému. Lidé musí už dnes opouštět zaměstnání. Jsem z toho nátlaku zoufalá. Děkuji, Věra. To znamená, já jsem to taky čet, že firmy si říkají, že kdo nebude očkovaný, takže přijde o práci, kdo nebude cerchit nechat testovat, přijde o práci. To znamená, jestli uvažujete o tom, že byste znovu předložili ten návrh o tom, že by ti, kteří odmítnou se očkovat, nemohli být sankcionováni ze zákona. No tak my jsme naposledy v úterý vyzvali vládu, a k tomu, že testování občanů by mělo probíhat na základě dialogu, vysvětlení situace a musí být uživatelsky spolehlivé a vlídné a nesmí být vynucováno pod hrozbou represe. Vláda na to neslyší. Jako vy ostatně jste slyšeli dneska ministra zdravotnictví Blatného, který na ten incident nebo na ten neadekvátní zákrok, který se udál na náměstí v Uherském Hradišti, což tím hlavním důvodem toho zákroku je právě ta nekompetentnost ministra vnitra Hamáčka, ministra zdravotnictví Blatného, kdy v podstatě už se to všechno splasklo na represe. No. Lidé někteří obvinují ty policisty, ano, ale ti policisti konají na základě nějaké atmosféry a na základě nějakých pokynů. A samozřejmě za to mají tu primární odpovědnost, za to, kdo vytváří ty pravidla, má vláda Andreje Babiše a konkrétně ty krizové pravidla má na starosti ministr vnitra Hamáček a předseda ČSSD je to. A také ministr zdravotnictví Blatný, který je nominován za hnutí ANO. To znamená, při této atmosféře represí a strachu
No tak pochopitelně dochází k těmto, k takovýmhle záležitostem. To je úplně nepřijatelný pro nás. To je nepřijatelná záležitost. Znova říkám, tyto ministři by měli odstoupit. A já říkám, že samozřejmě teďka jenom, jestli teď jsem trošku pozapomněl ještě ten dotaz. Dobrovolnost. Jo, dobrovolnost, ta dobrovolnost. Jestli to budete znova navrhovat. Tak my samozřejmě jsme k tomu vyzvali, že my jsme to navrhovali a neprošlo nám to. Ne. Teď ta situace je ještě horší, protože nám to neprošlo o jeden hlas. Jo? A to byl konkrétně, to byl návrh poslankyně SPD Karly Maříkové. No jo, ale dneska je situace jaká? A neprošlo to právě o hlas vládní koalice plus poslanec Černohorský za Piráty. Hlasoval proti našemu návrhu a bylo to o jeden hlas. Kvůli Pirátům to neprošlo. Jenže dneska, řekneme na rovinu, když jste to viděli u takzvaného pandemického zákona, což je jiné, to už si prohlasovali všechny ostatní strany, kromě SPD. To znamená, Piráti, ODS, TOP 09, KDU, ČSL a STAN se přidali už na stranu vlády. Představte si, že oni hlasují i proti našim návrhům, aby byla obměněna vláda. Už se k nám nepřidávají. My jsme začali sbírat podpisy pro to, aby si vláda znovu požádala o důvěru ve sněmovně tedy, když už nechce tedy obměnit ty neschopný ministry. No a ty strany toho takzvaného demobloku, o kterých jsem mluvil, který si hrají na opozici, tak se odmítli přidat k nám. Ano. Takže se to nepovedlo. No jasně, oni se odmítli přidat k SPD, protože už vlastně kolaborují s vládou i na těchto všech opatřeních. Protože jak se blíží volby, tak oni už se ve skutečnosti vidí s Andrejem Babišem ve vládě. Ano. Teď já vím, že tam probíhá interní jednání. Hnutí ANO jedná už interně s Pirátama a jedná s ODSkou už. Jo, oni si hrajou, že ne, právě proto ty Piráti a ODSka začaly být vstřícní vůči Andrejovi Babišovi. Jako pozor, to si všimněte, já to vím, ty interní jednání, jak to probíhá, když jsem tam teď v té sněmovně. A tady jsem to teda řekl poprvé, teda někde v nějaký médiu, jo? Jenom jsem vám naznačil, co tam teďka už probíhá. To znamená, Piráti už se domlouvají s ANEM a i ODSka jedná už právě s ANEM. To znamená, že a teď to bude záležet na volebním výsledku. To znamená, ten návrh na to, odhledně toho testování, my bojujeme, jak můžeme. Samozřejmě, pořád k tomu vyzýváme, apelujeme, to hlasování už jsme navrhli, už proběhlo. Teď ta situace se ale ještě zhoršila z hlediska té konstelace, že nám to neprošlo o jeden hlas. Teď už by to podle mě nám, už by jsme byli jedinou stranou, já znám, jaká je atmosféra ve sněmovně, dneska už by jsme byli jediným poslaneckým klubem, který byl hlasoval za to, že to nesmí být vynucováno pod rozbu represe. To znamená, nemám tady dobrou zprávu pro vás, protože jsme osamocení, budeme dál na to tlačit, nepřestaneme, nebudeme mlčet, budeme apelovat, ale musím říct, že tady došlo už k domluvě před vládou, protože jak říkám, tyhle ty dva bloky už se vidí ve vládě, ale i s Andrejem Babišem ve vládě s hnutím ANO, proto vlastně v podstatě už mlčej a vlastně i k tomu nouzovému stavu, i vlastně ke všemu a začali spolupracovat. Takže dneska už je jedinou opozicí SPD a doufám, že tady ve volbách posílíme. Tak, tady máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy. Já vás moc zdravím, pane Kapala, i zdravím Tomia, i zdravím Vlodku. A mám takový stručný dotaz, chtěl bych se vás k tomu zeptat, jestli SPD plánuje k říjnovým vlastně volbám nějakou určitou jako mezinárodní spolupráci ve smyslu podpory od třeba Ligy Severu nebo Národního sdružení. Něco podobného, co bylo v roce 2015 nebo 2016 na Václaváku s Marine Le Pen. Přesně tak, takže jestli jdeme tomu se plánu něco jako podobného a tak říká se ukázat, že jako SPD má říká i mezinárodní jako podporu. Děkuju moc a budu poslouchat. Díky, naschle. Tak děkuju za ten dotaz. Samozřejmě, že to plánujeme. Teď je jenom otázkou, jestli nám to dovolí ta opatření. Protože pochopitelně já už jsem organizoval spoustu demonstrací. Všichni to víte, byl jsem na desítkách demonstrací. No teď samozřejmě a počkáme, doufám, že ty opatření skončí tak, abychom mohli udělat svoji vlastní demonstraci, svoji vlastní akci na Václavském náměstí, kde stejně jako před volbami do Evropského parlamentu přijela moje kamarádka Marine Le Penová. Jinak moc se mi líbil včerejší článek, který jsem si přečetl, že Marine Le Pen má skutečně posílila preferenci a má reálné šance se stát prezidentkou Francie, tak uvidíme. Za pár měsíců jsou prezidentské volby ve Francii. Ta akce tam byla 2017, že jo? Ano. Ne, dva volby do Evropského parlamentu byly 2019, ne? 18. Nebo 18? Já už teďka sám myslím, že 18. Tak. A chtěl jsem... 19.
No. Já taky teďka už nevím. No, je to pravda 2018 asi. 19 to bylo. 2019 to bylo, jo. Tak 2019, no před dvouma rokama, takže 2019, no, ano. Se mi tady zmátli, vidíte. No a takže samozřejmě, jinak včera jsem si, včera jsem si vyměnil SMSky s Matem Salvínem, s mým kamarádem, on totiž měl narozeniny včera, víte? Takže jsem mu popsal, hned mi odpověděl, protože je to můj kamarád, Matea Salvínyho asi znáte, je to předseda, lídr nejsilnější italské strany, italské legy. S Marin jsem v kontaktu samozřejmě pravidelně, protože ta už tady na moje pozvání byla 4x, myslím, v Čechách a já taky už jsem vystoupil ve Francii na jejich akcích s projevem, plným sálu, prostě spolupracujeme. Takže plánujeme tu spolupráci, jenom čekáme na vhodný okamžik. Samozřejmě tady bych rád ještě řekl jednu věc, že ta spolupráce naší frakce funguje dále. Zrovna dneska jsem ve svém videu zveřejnil naší aktuální akci společnou celé frakce, protože zítra, pojďte si, jak ta vláda vám tady tají všechno, no spoustu věcí respektive, tak zítra proběhne za zavřenými dveřmi jednání ministrů zahraničních zemí EU ve věci migračního paktu EU. To je ten nový plán EU na další migraci z rozvojových a islámských zemí do Evropy. Oni teď to pojmenovali, předtím to byly kvóty, teď to pojmenovali migrační pakt EU. Tak, a my jsme zorganizovali, my jako frakce, to je jediná vlastenecká frakce vlastně v Evropském parlamentu a jediná vlastně v Evropě, členové je vždycky za každou zemi, je členem vždycky jenom ta nejsilnější vlastenecká strana, o kolezích jsem mluvil, jsou to jakouší svobodní, jsou tam s námi a tak dále. Tak my jsme zorganizovali, a bude to trvat od dneška do pondělí, kde pomocí online formuláře může každý občan poslat svému ministru vnitra, byť to je setkání ministrů zahraničí, ale mají to v gesci ministerstva vnitra, takže u nás je to nastavený tak, aby to šla ta zpráva ministru vnitra Hamáčkovi, e-mail vyzývající k obraně národních zájmů. A u mě teďka, když se podíváte na můj Facebook, je to teďka ten poslední příspěvek, který je tam navýšený, tak je tam odkaz. Je tam přesně odkaz, že jenom stačí kliknout a vyplnit formulář a napište tam Hamáčkovi, krátce tam vysvětlen ten migrační pakt EU. Takže prosím vás, napište mu tam co nejvíc, protože oni to odsouhlasí. Oni s tím souhlasí s tím migračním paktem EU. To je úplná katastrofa. To je úplná katastrofa. A další věcí, kterou bych se ještě v této souvislosti vyjádřil, je, že se mě někteří občané mi píšou, já už jsem to dvakrát vysvětloval ve videu na svém Facebooku a YouTube, takže už ty dotazy už mi přestaly chodit, ale já to tady využiju. Proč prý nechodím teď na demonstrace? Tak já to využiju, té otázky. Ano, já tam nechodím záměrně a řeknu vám proč. Protože máme informace a věřte mi, že je mám, jako ze sněmovny, mám informace z první ruky, že se proti SPD v okamžiku, že na demonstraci bude nahlášen, na jakékoliv demonstraci bude nahlášen Okamura, tak tam budou přichystaní provokatéři, jo, samozřejmě to má pod palcem ministr vnitra Jan Hamáček, tady ty věci, a stejně jako nám to udělali na té naší demonstraci před volbami do Evropského parlamentu na Václaváku, jak tam byla Marine Le Pen, Gerd Wilders tam byl, taky člen naší frakce, jeho strana, můj holandský kamarád, tak si s ním píšu pravidelně SMSky. Právě jsem tam od něj pozván do Holandska, on mě chce províst těmi muslimskými čtvrtěmi v Amsterdamu a nemůžu se tam dostat, protože teď se tam nemůžu dostat. No už rok jsme domluveni a to by bylo zajímavé, abys to udělal všechny ty videa a podobně a za doprovodu Gerda Wildersa, nejznámějšího světového bojovníka proti islámu a mého kamaráda, to si myslím, že by bylo velmi atraktivní se tam podívat, doufám, že to přežiju, ale na něj je vyhlášena na chudáka fatva, to za rozsudek smrti islámskými extremisty, to je úplně neuvěřitelný, jak si mi nesouhlasíte, tak vás chtějí vraždit, úplně nepřijatelná ideologie. A chtěl jsem jenom říci, že takže my, já to, že se neúčastním je, že mám informace, protože jak jsem nejznámější z té vlastenecké scény, SPD má jediná, vlastně má přes 5%, tak kompletně se na nás chtějí koncentrovat různými provokacemi. To znamená, oni tam nasadí provokatéry, kteří tam, vzpomeňte, jak se na té demonstraci před volbami do Evropského parlamentu, jak nám tam nasadili toho provokatéra, co tam zahajloval. A byli u něj hned média. On zahajloval 3 vteřiny, nějaký neznámý člověk. Jenom zvednul ruku, ale byli připraveni fotografové a médii a bylo to všude a táhli to fotky. Fotky a táhli to až do těch voleb do Evropského parlamentu, aby tu jedinou vlastenskou stranu poškodili.
aby jsme nebyli úspěšní. Povedlo se jim to poškodit nás a přišli jsme samozřejmě o lepší výsledek. Utekl nám ten jeden mandát těsně, který připadl TOP 09. To znamená, to samé se chystá teď, vážení a milí posluchači. Já to vím, my máme s Radimem Fialou ty informace. Znamená, v okamžiku, že Okamura se objeví na demonstraci a řekne, že na nějakou dobře půjde, tak tam okamžitě budou nasazení provokatéři za přítomnosti médií a bude se tam křičet, já nevím, Hamáček do plynu, tam někdo bude křičet, budou tam křičet, bude tam někdo hajlovat a podobně. A potom až do říjnových voleb, jo, to potáhnou na titulních stranách, že všichni vlastenci jsou fašisti, extrémisti, náckové, všichni celou vlasteneckou scénu hodí do jednoho pytle, aby maximálně oslabili náš výsledek. To znamená, když tam jdou ti nějaký poslanec nebo někdo, kdo vlastně sám o sobě nemá žádné preference, anebo je neznámý, nebo už ty tajné služby ví, že to stejně jako tam nějaký zázračný výsledek nebude, tak samozřejmě to oni se vykašlou. Ale všichni se soustředí na nás, protože my nejenom, že máme jediný přes 5%, dokonce i přes 10%, protože nás chtějí zásadně oslabit. To znamená proto, protože to vím, a tak já na demonstrace jsem vždycky chodil rád a na desítkách jsem vystoupil, tak já teď záměrně na žádnou demonstraci nejdu. Jo, byť bych tam rád taky na různých akcích mezi občany byl. Vy víte, že já celoročně jsem chodíval vždycky na akce, na poutě městské slavnosti, pořád každý víkend mezi lidma, to je mi vlastní. Takže hned, jak ale ty opatření skončí, tak já, a rozjedou se tyhle ty akce po městech, tak já zase budu jezdit pořád po těch městech. A my chystáme, pakliže to bude možné, tak chystáme vlastní akci SPD, kde si to bezpečnostně zajistíme a stejně tam ty provokatéři budou, ale vážení přátelé. Ale my to předem už to ohlásíme na té akci, budeme říct, budou tady provokatéři, hlašte je ty provokatéry. Jako, takže doufám, že se nám to podaří, doufám hlavně, že Hamáček odejde do té doby, ale to ČSSD tam bude pořád. To znamená, tento důvod je ten, proč já na demonstrace nechodím. Protože nabijeme jenom hloupě nabijeme tí naší politický konkurenci a těm mainstreamovým médiím. A já tu chybu prostě neudělám a nechci udělat, protože jsou za půl roku jsou volby a to nám a to úplně prostě znehodnotí práci nás všech vlastenců, i ti, kteří nejsou v SPD, že všechny oni hodí do toho z nás udělají extrémisty. Takže to byla obrovská chyba, na kterou všichni čekají. Mimochodem, už teď jsme terčem provokací naposled tento týden, kdy jednomu našemu členovi sfalšovali profil. Jo, a už píše nějaké a už se to píše nějaké pomluvy, zase nějaké financování SPD, už říkají zase, že v souvislosti s našimi předvolebními novinami, že se snad tunelují nějaké peníze a podobně, takže my chystáme už trestní oznámení na neznámého pachatele a už začínají tyhle ty provokace, kdy i v rámci SPD už jsou nám nasazováni zase lidi, kteří mají rozvracet SPD, jako kteří se nám tam infiltrujou a pod rouškou, že jsou členy SPD, že někdo přijme, začínají pomlouvat SPD, tak nás je naštěstí 6,5 tisíce, takže samozřejmě ty jednotlivci to budou mít těžký. A je to úplně stejný model, že my je okamžitě vylučujeme, jako pro porušení stanov samozřejmě, máme naštěstí přísné stanovy. Bude jich čím dál víc teďka a je to přesně ten stejný model, který ty tajné služby dělají německé AFD, francouzskému národní sdružení Marine Le Penové a Matteovi Salvinovi v Itálii. Vzpomeňte, že Marine Le Pen schválně před volbama obvinovali z nějakého netransparentního financování. Nic se neprokázalo po volbách, nic, zase jenom pomluva. Jo? Vždycky tam nasadí tam vždycky do těch stran nějaký lidi, co je pomlouvají a co to rozvracejí tu stranu zevnitř. A po volbách najednou je klid a už nic. A přesně tenhle model, jako na tu nejsilnější vlastenskou stranu, už opět budou jako před každými volbami začínají aplikovat na SPD. A jsou domluveni vždycky z médií a pak vždycky konkrétně třeba s deníkem N, to je takový jenom sluníčkářský internetový deník, například, který nás neustále pomlouvá, jako jo, neustále nás pomlouvají, jo, a lžou, jo, a přesně to je ta provázanost, ale my naštěstí to víme. My jsme o krok dopředu, takže my okamžitě, kdo začne tímhletím způsobem postupovat, my to víme, my ty informace naštěstí máme, tak prostě budeme k tomu v SPD přistupovat s nejvyšší tvrdostí, protože jsou to přesně tyhle ty nasazení lidi, je to přesně po vzoru těch velkých stran v západní Evropě, těch vlasteneckých stran, takže my naštěstí víme, o co jde, no takže připravte se na to, že máme půl roku před volbama, to znamená vždycky vystrčí někdo růžky, kdo nás začne pomlouvat, kdo začne dělat bugr někde, i v rámci, budou to i lidi nasazení v rámci
rámci SPD, někteří, ale my to zvládneme a hned to samozřejmě budeme řešit v souladu se stanovama a bude to jenom s blížícíma se volbama, to bude zase eskalovat ty pomluvy, ano, ano. A všechno možný a hned jak skončí volby, tak zase nebude nic, protože zase najednou ticho po pěšině, protože to je prostě, tyhle ty metody, to je prostě neuvěřitelný a my naštěstí nejsme žádný naivkové v tomhle, takže vás můžu ubezpečit, že všechno zvládneme. Mohu vás ubezpečit, že nám můžete věřit. Mohu vás ubezpečit, že si zjednáme okamžitě s Radimem Fialou, ale tady s Ruskou Šafránkou a s dalšími našimi poslanci si zjednáme pořádek okamžitě, protože my nejsme, jak se to říká, že nejsme dnešní. Jo, jako, nebo nejste žádný ořezávátka. No spíš já vím, jak to funguje v zákulisí, víte, takže já tyhle ty nasazený prostě různý. Teď si všimněte, že nejvíc, kdo nás pomlouvá, jde proti nám, není paradoxně ANO, nebo ODS, nebo to. Nejvíc proti nám jdou ty rádoby vlastenci. Ano, přesně jo, tak. Jo, jako, to znamená, místo, aby jsme se spojili, já opakovaně vyzývám k tomu, aby jsme zatáhli za jeden pro vás. Ale oni nemají cíl zatáhnout za jeden pro vás. Oni mají za cíl oslabit SPD. Ale ono to je jo, celkem jako, logicky. Oni no. se totiž perou o stejný elektorát voličů. Oni chtějí sebrat SPD voliče a přetáhnout je na svou stranu, ale vlastně jim to nepovede. Takže máme už po 10. hodině, takže musíme si dnešní povídání zakončit, ale my se k tomu vrátíme v pondělí, protože pokud to tomu vyjde, tak v pondělí od 8 hodin máme další pořad spolu my dva. Takže děkuji Luce Šafránkové za to, že si tady na nás udělala čas. Já moc děkuji za pozvání a všem přeju hezký zbytek večera. Taky já jsem rád, že jsme tady byli takhle i s Luckou, že si udělala na nás čas, protože je z Brna jinak. Jinak já jsem chtěl třeba říct, jako já bych si představoval, že třeba ty malé vlastenské strany, třeba my navrhujeme nějaký zákon dobrý, takže bychom mohli začít spolupracovat například tak, že by vyzvali třeba taky třeba na Facebooku nebo internetu podpořte SPD v tomhle zákonu, protože jsme prostě ve sněmovně, podpořte prostě v zákonu, který třeba podporuje slušný lid, takhle. Já bych si hnedka řekl, že já opakovaně vyzývám k tomu, aby jsme zatáhli za jeden pro vás, aby jsme netříštili ty síly. Že jakýkoliv propadlý hlas posiluje Piráty a ODSku, že jo, finálně. Takže já bych si třeba, by bylo skvělý, kdyby třeba naše ty návrhy, zákony, kdyby naopak tyto ostatní malé vlastenské strany řekly, tak pojďme podpořit SPD, jako pojďme prostě napsat třeba i my, třeba poslanci jiných stran, ať to podpoří, ať jsou životy občanů lepší. Jo, ale místo toho se vlastně setávám vlastně jenom s pomluvama, takže jasný, že tady není cíl vlastně spolupracovat. Ale, a to je škoda, protože my všichni, co máme vlastenecké cítění, tak bychom měli přeci zatáhnout za jeden pro vás. Protože přeci naším soupeřem nejsme my vzájemně. Jo, já si vážím všech vlastenců a ať volí kohokoliv. Jo, a rád bych, mám tu ambici to stmelit. Ale naším soupeřem jsou přeci ty strany s jiným programem. Ne my vzájemně. To je potřeba si přeci říct. My bychom vzájemně naopak se měli podpořit v tom, v těch návrzích. Dneska jsme ve sněmovně my, jindy tam může být někdo jiný, ale prostě my jsme rádi za každou podporu těch našich návrhů, protože čím víc, každý človíček navíc, který bude hlasem k tomu, abychom mohli líp prosazovat program, je prostě super. No, takže děkuju moc za pozvání a těším se zase na další pořad. A přeju všem posluchačům Svobodné rádio, ať se ve všem daří. Takže to bylo dnešní povídání s Tomem Okamorou a Luckou Šafránkovou. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím. No a abychom si v tomhletom zlém čase trochu zlepšili náladu, tak si pustíme na závěr, když budu předávat vysílání dalšímu studiu, tak si pustíme člověka, který tehdy za Československo bojoval taky proti nacismu, co mohl. Pustíme si písničku s Janem Verichem. Ode mě je to všechno. Dobrou noc.